Já jsem tu dnešní jako výuku chtěl pojmout trošku jinak. A já ještě počkám, jestli někdo nerazí. Počkáme 3 minutky a pak vám řeknu, jak to dneska zamýšlím. Jasně, paráda, díky moc. Jasně, jasně. Tak jo, jak počkáme 3 minutky, než teda ještě dorazí někdo ostatní, když tak. Vůbec nevadí, že nás to dneska tak málo, protože já jsem to chtěl udělat dneska stylem, že to bude jako interaktivnější. A hnedka vám tak za 3 minutky vysvětlím, proč. Takže Martine, ty teď chceš probrat všechny ty jména, nebo jenom jak to... Já mám v plánu probrat všechny ty jména, ale jelikož jsou to autorský jako filmáři, který ty, mají ty filmy prostě tak specifický a každý si k ním nějakým způsobem musí najít cestu, tak bych to rád s vámi nějakým způsobem probral, protože na každý ty filmy budou působit jinak, protože já třeba k nějakým filmářům, který teďka budu probírat, tak si tu cestu hledám a rád bych to spíš udělal takovou jako formou konverzace, že já vám k tomu hodím nějaký jako základní info, jaká je ta stylistika jejich, čím jsou jako významný, čím se lišej. A pak bych si s vámi nějakým způsobem rád pokonzervoval, že někoho třeba baví Fellini, tak že by mi hodil nějaký svý jako poznatky k tomu, k těm jeho filmu, který mě třeba tolik nezasáhly. Takže takhle bych to rád udělal, jestli by to pro vás bylo OK teda. To je spíš na vás, jako jestli to opravdu chcete formou výkladu, ale myslím, že tady u těch autorských filmařů je mnohem lepší, když toho budete mít nějaký osobní zkušenosti vy, jestli jste ty snímky nějaký viděli a když mi k tomu spíš hodíte ten váš názor oproti tomu mýmu, protože třeba já jsem ten film pochopil jinak a vy jste ho pochopili jinak a v tom jsou ty autorský filmaři krásný, že každý si z toho vlastně vezme úplně něco jiného. Většinou. Každopádně furt se nemění na tom, že já k tomu autorovi hodím prostě nějakých 20-15 minut ke každému nějaký to jako info, jak jsem zmiňoval, čím jsou významný atd. Pak proberu nějaký snímky, u každého proberu nějaký 3-4 snímky a pak bych se s váma rád nějakou jako formou konverzace pobavil, jak ty filmaři působí na vás. Jestli je to pro vás OK teda, jestli to nechcete dělat tohle formou, tak klidně to můžu dělat formou výkladu, že budu mít to jenom já, ale myslím si, že tady by to bylo mnohem lepší tímhle způsobem udělat. Ještě když nás je dneska takhle jako menší počet, tak myslím, že to je úplně ideální na to. A otázka, jak to máte vy, řekněte spíš. Já si myslím, že kdyby jsi se nás na začátku zeptal na ty režiséry, se nám možná nějaký dvě jména hned jako vyčistěj, takový ty, já nevím. ty jména, co si nepamatuju. A že bys je... Jo, ty to máš vlastně zpracovaný na všechny, nebo to máš? Mám to zpracovaný na všechny, jako u každého mám jako prezentaci, u každého mám asi 3-4 filmy, jo. Takže, hele, uvidíme, prostě odříkám toho prvního proberem Buněla a potom se vás nějak budu ptát, jestli se nebudete chtít do toho zapojit, tak v pohodě pojedu jenom já, je to na vás čistě. Ale myslím, že už teda asi nebudeme úplně ztrácet čas, rovno bych se do toho pustil, tak děkuju všem, že jste přišli. A pojďme si teda říct, co vlastně ten autorský a umělecký film znamená, v čem je to odlišný a proč jsou ty umělci tak strašně těžko jako zaškatulkovaný a jsou to takový solitéři a ta jejich tvorba je vlastně tak signifikantní, že se nedá zaškatulkovat. Tak, první vlastně lidi, kteří nějakým způsobem začali definovat ten autorský film, co to vlastně je, tak byla skupina vlastně spisovatelů filmových kritiků, kteří vlastně psali pro tehdejší časopis Cahiers du Cinéma,
nejsem Francouz, ale plus minus, takhle by se to mělo vysvětlovat. Kajer, Dusy nemá, když tak někdo opravte. V čele těle těch spisovatelů, těch filmových kritiků, spíš než spisovatelů a esejistů, tak byl tady André Bazin, to určitě vyslovuju špatně, píše se to Bazin, myslím, že ve francouzštině se to vyslovuje Baze, nějak tak, ale trošku si to počeštím, takže André Bazin byl jako šéf-redaktor, dejme tomu, a pod svá křídla pak byl vlastně mladý nadějný filmový kritiky, nejznámější z nich samozřejmě François Truffaut, který ho tady máte napravo, a pod ním pak Jean-Luc Godard, který se stali jako známý filmaři a vůdčí osobnosti vlastně francouzský nový vlny. Tak tyhle ty lidi v tomhle časopise začali nějakým způsobem definovat, co to znamená autorský film, a oni vlastně říkali, začali hlásat, že osoba nejvíce zodpovědná za film, tak je režisér. A ta režisérova autorská vize je v tom každém filmu cítit. Nicméně oni znali nejvíce ty hollywoodské filmy. A pokud znáte teda ten klasický hollywoodský systém, tak tam byl většinou hlavní slovo, tam měl ten producent. A ty režiséři tak tam byli jen tak jako zbůhdarma, nebo nechci říct zbůhdarma, ale neměli tam moc prostor vyjádřit ty svoje autorský a subjektivní pocity a vize. Takže ty režiséři byli v tom klasickém Hollywoodu veřejností pokládany za prostě zruční řemeslníky, za technický řemeslníky, který to natočí skvělým způsobem, ale ten jako autorský vklad do těch filmů tam není vidět. Nicméně právě tahle ta generace kolem toho časopisu Cahiers du Cinéma tak začaly oceňovat i tyhle ty hollywoodský tvůrce. Nejznámější samozřejmě Alfred Hitchcock. V Hollywoodu tak jako veřejnost tak Hitchcocka brala, nebrala ho jako umělce, brali ho prostě jako člověka v té době. Pořád jsme teďka v době 50. 40. letech a v té době tak Hitchcocka, ta americká a obecně filmová veřejnost, tak brala jako člověka, který točí prostě divácký, napínavý filmy, ale nehledali v nich nějakou uměleckou kvalitu, nějaký přesah, že by měl Hitchcock nějaký styl. To ty lidi vůbec neskoumali a neřešili a první, kdo tohle začal řešit, tak právě byla tahle skupina kolem toho časopisu Cahiers du Cinéma. A toho Hitchcocka vlastně začali vyzdvihovat jako umělce, který má jako svoji osobitou stylistiku. Hitchcock je známý především jako pro svůj pohyb kamery. On jako využívá jako hlavní vyprávěcí prostředek tou kameru. Mnohem radši vám sdělí tu informaci kamerou, pohybem kamery, mizanscénou, než aby vám to tam nějaká postava tupě odříkala dialogem. Takže tohle oni vyzdvihovali na tom Hitchcockovi a dalšího autorského filmaře jako z toho Hollywoodu, tak vyzdvihovali právě třeba Orsona Wellese, který natočil Občana Kanea, byl takovej svéráz, včera jsme se o něm bavili, takže začali vyzdvihovat tyhle lidi. Když pominu ten Hollywood, tak začali uznávat tvorbu třeba Marcela Carného, vlastně který tvořil v období poetického realismu v 30. letech ve Francii, a nebo třeba Jeana Renoira, také Francouze. Takže oni začali tlačit tuhle tu myšlenku, že osoba, která stojí za tím uměleckým vyzněním toho filmu, tak je vždycky režisér a ten film by měl mít prostě ten režijní rukopis toho tvůrce, ten je ten hlavní. A začali vlastně rozdělovat režiséry na dva typy. Jeden z těch typů, to byl ten jako autorský přístup, takže auteur, autorský přístup, to byly přesně tyhle ty Hitchcock, Orson Welles, Carné, Renoir. A pak ten druhý typ režisérů, tak byl inscenátor. To neznamenalo, že ty inscenátoři, jak jim oni říkali, takže byli špatní režiséři, to vůbec. Oni ty filmy natočili řemeslně skvěle, ale nebyl tam nějaký autorský prvek, podle kterého byste ten film poznali, že to natočil tenhle režisér. Když to stáhnu na tu dnešní dobu, tak když se podíváte třeba na Marvelovky, tak tam není žádný autorský vtisk. Je úplně jedno, kdo to bude režírovat, jo. Není tam žádný autorský otisk. Ať už jsou to Marvelovky, nebo ať už jsou to rodinný filmy, třeba nevím, Noc v muzeu, nebo Jumanji a takovýhle ty blockbusterovky, tak tam nepoznáte nějaký autorský vtisk a mnohdy ani neznáte jméno toho režiséra, jo. Jo. Takže tak, když to stáhnu na tu dnešní dobu. Ale což neznamená, že ty inscenátoři byli špatní režiséři, jim prostě nebyl poznán, jako nebyl tam rozeznatelný, hmatatelný ten jejich rukopis v tom filmu. A ty režiséři umělecký, autorský režiséři, o kterých se budeme dneska bavit, tak pod tou skupinou, ten autorský film, tak se vlastně označuje jako sedm men, sedm režisérů, tak já je vyjmenuji teda, tak Ingmar Bergman, Akira Kurosawa, následně je tam, no vidíte, už jsem zamotaný, Michelangelo Antonioni, Louis Buñuel, potom je tam Jacques Tati, Robert Bresson,
A je tam ještě sedmý Federico Fellini. Jo, paráda, nezamotal jsem se v tom. A tyhle ty filmaři tak jsou specifický v tom, že ten rukopis je prostě znát. Každý má svoji stylistiku, který si vlastně později rozeberem. A mnohdy tak ty režiséři přejímali více pozic v tom filmu. Takže v tom klasickém Hollywoodu tak měl každý stanovenou svou pozici. Scenarista napsal film, režisér to zrežíroval, pak to stříhal někdo jiný. Měli to prostě tři různý lidi. A tady u toho autorského filmu tak se stávalo, že ty autorský režiséři tak si ten film prostě napsali, zrežírovali si ho, mnohdy ho třeba i stříhali. Když to stáhnu zase na dnešní dobu, tak třeba Steven Soderbergh, tak ten si filmy sám režíruje, stříhá a natáčí na kameru, jo? Takže ty autorský režiséři mnohokrát zastávali vlastně více funkcí, což tomu dodalo ještě větší ten autorský otisk. Tak ještě než se pustíme do těch sedmi režisérů, který se jako spadají po tohle označení toho uměleckého filmu, tak abych vám to přiblížil trošku k dnešní době, tak jsem tady vybral nějaký autory, který tvoří v dnešní době, který by vám měli známý a jsou jako považovaný za autorský režiséry, ale zase říkám, nespadají pod tu maturitní otázku, kterou řešíme teďka. Jen vám chci jako trošku více přiblížit, v čem to znamená. Co to znamená to autorství. Takže nalevo můžete vidět režiséra třeba P.T.A. Anderson, který natočil filmy třeba Mistr, Až na krev, nebo Hříšné noci, dále tady Wes Anderson, toho myslím určitě jako většina z vás bude znát, jaký on má styl, třeba Fantastický pan Ličák, Grand Hotel Budapešť, Psí ostrov, Life Aquatic, třeba ten Andersonův styl, tak víte, že je hodně symetrický, stylizovaný, je tam velký důraz na geometrii, takže když se podíváte na Andersonův film, tak hnedka poznáte, že to je jeho film. Například pak tam mám tady Quentina Tarantina, Christophera Nolana, to jsou prostě filmy, na který se podíváte, tak víte, že jsou od nich. Tady ty dva tak jsou vám možná méně známý, tady to je v dole, na kterém teďka krouží myší, tak to je Noah Baumbach, který natočil nejnovější třeba Marriage Story, a nebo zmíním třeba ještě jako jeho epizodický film Meyerowitz Stories. A tady ta režisérka napravo, tak to je jako vycházející hvězda, bych řekl, v dnešní době hodně populární, to je Greta Gerwig, která natočila snímek Lady Bird, nebo nedávno, asi dva roky zpátky, tak snímek Malé ženy. Takže tohle jsou, jako, je jich samozřejmě víc, ale tohle jsou dneska takový nejznámější autorští režiséři, kterých ten jako, pokud jejich rukopis poznáte. Ještě, abych to trošku stáhl na tu tady naší domovinu, na tu českou, tak jsem vybral takový tři režiséry, který dle mého má nějaký jako autorský rukopis. Jeden z nich, která, začnu tím napravo, ten je asi nejzajímavější, napravo máme Miroslav Krobot a to berte hodně s velkou nadsázkou, protože Miroslav Krobot tak je hlavně divadelní režisér, asi do 90. let pracoval jenom v divadle. Nicméně teďka za posledních 10 let tak natočil dva filmy, Díru u Hanušovic a Kvarteto, natočil jen tyhle dva snímky. Ale ty dva snímky jsou natolik jako nezaškatulkovatelný, žánrově nezařaditelný a ten Krobotův rukopis to je hrozně znát. Takže to Krobota berte trošku s nadsázkou, na tom filmovém poli není dlouho, ačkoliv už mu je přes 70, natočil jen dva tyhle ty snímky, ale myslím, že ty dva snímky rozhodně v sobě mají nějaký ten autorský rukopis. Ale berte to s nadsázkou, nenatočil těch filmů tolik. Ano, obecně v té české kinematografii dnešní je těžký vybrat někoho, kdo by tvořil autorsky. Spíš tu máme ty inscenátory, to je třeba Svěrák, Hřebejk, že jsou nějaké perfektní filmy, ale ten jejich rukopis tam není tak znát. Nicméně ten režisér veprostřed, tak to je Tomáš Vorel, vám určitě známej, snímky jako například Kouř, Gimple, nejnovější Instalatér z Tuchlovic, Cesta do města. Ty jeho filmy jsou hodně stylizovaný, ty postavy tam mluví hodně tupě, většinou má ty filmy i jako postsynchronně nasnímaný, takže to Tomáš Vorel. A ten člověk nalevo, ten taky, ten asi vám taky moc nebude říkat, to je Viktor Tauš, který se rozmohl hlavně v televizní tvorbě. Viktor Tauš tak tvoří pro Českou televizi autorský detektivky, jako je třeba Vodník nebo Modré stíny, anebo nejnovější minisérie Zrádci. A ten Tauš ty jako detektivky taky pojímá úplně jinak svým autorským způsobem a je to úplně něco jiného než vlastně celá tvorba od ČTčka, když si podíváte, je přehršť kriminálek a detektivek a on ty detektivky zvládne udělat vlastně tím svým stylem. Ještě s tím trošku chvilku zdržím u toho Tauše, protože ten Tauš tak v 90. letech vlastně studoval na FAMU. A on pak měl problémy s heroinem, takže vlastně musel odejít z FAMU na odvykačce a pak natočil snímek Kanárek, který byl na konci 90. let, který byl obecně oceňovaný jako jeden z nejlepších debutů tady českých. A ten snímek Kanárek tak se právě odehrává ve feťáckém prostředí, je to jako fakt jako prostředí ty jako
těžký feťácký skupiny, takové tě, jako nižší třídy. A ten film měl úspěch, nicméně Taušovo okolí, teďka ho cituju podle jeho slov, který jsem jako viděl pár rozhovorů s ním, tak on už byl v té době čistý, už nefetoval, ale jeho okolí tak mu vyčítalo, že on je fakt feťák. A na tyhle ty jako připomínky od toho jeho okolí, který mu to vyčítalo, tohleto, tak zase do toho spadnul. 2 roky žil na ulici, vlastně jako bezdomovec, a pak se teda rozhodl, že musí s životem něco dělat, začal točit reklamy a vypracoval se vlastně na pro mě teďka jako jeden z nejzajímavějších režisérů, který tady můžete v Česku sledovat. Tak to jsem úplně odbočil někam jinam, jen jsem vám chtěl taky poskytnout nějaký jako zevrubný obrázek na to, který autorský režiséry můžete potkat i tady v Česku, ačkoliv mi není mnoho, a říkám, toho Krobota berte hlavně hodně s nadsázkou, natočil 2 filmy, ale i tak přišel mi zajímavý to zmínit. Tak ještě než se teda pustíme do těch 7 autorských režisérů, kteří spadli pod tuhle otázku, tak se vás chci zeptat, máte na mě nějaké otázky, něco jsem vysvětlil zmateně, mám něco ještě dovysvětlit? Pokud ne, tak já se teda rovnou vrhnu do toho prvního. Tady ten pán, který ho máme, tak to je Luis Buñuel. Luis Buñuel má hrozně zajímavou kariéru. On začal, jeho první snímky tak vznikaly na konci 20. let, takže ještě v němý éře. A přestal točit až v 70. letech, na sklonku 70. let, takže jako vlastně jako přes 50 let točil. A já vám teďka jako trošku trošku vám udělám takovou timelineu toho jeho jako filmařské kariéry. On teda na konci 20. let, už vlastně s přesahem na přelomu do těch 30. let, natočil 2 surrealistické filmy. Jeden z nich byl snímek Andaluzský pes, který spíš znáte, taková ta slavná scéna s tím, jak se slečně rozřízne oko a následně tam je střih, jak jede mrak přes měsíc, tak to natočil společně se Salvadorem Dalím. Mimochodem předtím, ještě než natočil tenhle film, tak dělal asistenta, takže toho filmu jako zabředl už takhle brzo. Nicméně pak se z toho filmu na 20 let vytratil v podstatě. A on na začátku těch 30. let tak přijel do Hollywoodu s vizí, že tam jako bude dělat nějaký film. Nicméně to tam úplně nedopadlo, že v Hollywoodu nic nenatočil, pobýval tam. Přes 30. let tak pak natočil 2 filmy v Mexiku. On se pak usadil v Mexiku, mimochodem přijel do Ameriky, do USA, a pak vlastně přijel do Mexika, kde pobýval většinu života, v tom Mexiku vlastně tam i umřel. A nenatočil nějakým způsobem filmy, které by byly důležitý, trošku zapadly. A skrz ty 30. 40. let tak těch snímků udělal fakt minimum. Měl tam 20 let v podstatě pauzu, když to tak vezmu. Ačkoliv tam natočil nějaký snímky, tak ty snímky zapadly a byly nevýznamný. A pak si vlastně na tu scénu, to je jako na takovou tu pomyslnej, ten stupínek té slávy pomyslnej, tak se vrací pak roku 50, kdy natáčí film Zapomenutí, který byl jako kritikou mezinárodně oceňován, a udělal takový asi první zářez od toho vlastně, od toho Andalunského psa. A potom přes ty 50. léta, tak to měl taky takový kolísavý, on přes ty 50. léta tvořil vlastně takový dobrodružný žánrový filmy, natočil třeba film Robinson Crusoe a pak natočil další jako dobrodružný filmy z prostředí pralesa a takovýhle věci. A do toho tam jsem tam hodil nějaký jako snímek, který nesl nějaký ty jako jeho autorský prvky. Nicméně jako ta jeho autorská osobnost, nebo to jeho období, kdy ho jako opravdu začínáme považovat za autorského filmáře, tak do toho řadíme ten snímek Zapomenutí z toho roku 50 a pak teda až snímky, jako je tady Nazarin. Tady Nazarin, tak to je jeden z těch jako jeho prvních snímků, který už jsou z jeho autorský tvůrčího období. A on ten jeho styl se hodně vyvíjel. On v těch 60. letech tak hodně v těch filmech tematizoval vlastně kritiku církve, náboženství, společnosti, byl jako opravdu drsnej, nebral si žádný servítky. No a pak v těch 70. letech tak se zase trošku odklonil k tomu surrealismu, že tady ty snímky v těch 60. a 50. letech tak měly, furt nesly znak nějaký té klasické hollywoodské stylistiky. Měl tam prostě dlouhý záběry na jeřábu, že jo. A formálně tak se moc nelišily od toho hollywoodského filmu i tou narací. Nebyly to filmy, které by tu naraci měly nějakým způsobem rozbitou. Ale v těch 70. letech tak pak začal točit snímky, které tu naraci už měly rozbitou a byla hodně seriální, což jako třeba tady snímek Nenápadný půva buržoáze. To už je film tady jako úplně rozbitej, sice furt tu stylistiku má relativně klasickou, ale je tam hlavně experimentování s tím způsobem toho vyprávění a zase se přiklonil hodně k tomu surrealistickému způsobu. Tak, já začnu teda snímkem Nazarin nejdřív.
Trošku vám přiblížím děj toho snímku. Tak snímek Nazarin tak se zabývá otázkou, jak by se lidi chovali k Ježíšovi, kdyby žil v dnešní době. Samozřejmě dnešní, tím myslím tehdejší dobu, v 50. letech ve Španělsku. A tematizuje se tady vlastně život Ježíše, jak by na něj lidi koukali. No, a zjistilo se, že by na něj koukali hrozně a nějak se to od toho klasického příběhu Ježíše jako neliší. Ty lidi furt ní pohrdají, jsou na něj jako hnusný a jo, takže tak. Takže vlastně moderně zpracoval tu klasickou jako stránku toho Ježíše Krista v tom moderním kabátku a zasadil to vlastně do tehdejšího jako Španělska. Že to jako film Nazarin, takový po tom filmu Zapomenutí, tak je takový velký zářez znova. Nicméně takový jeho nejvíc ceněný asi snímek, který mimochodem Španělsko dělal nějaké sovětské takový ty žebříčky, tak Španělsko tohle vyhlásilo jako jejich nejlepší jako snímek v historii. Tak to je snímek Viridiana. Já se napiju, pardon. Snímek Viridiana tak sleduje vlastně mladou novici Viridianu, která se má stát jako jeptiškou, je v takovém tom čekacím období. A z toho kláštera, tak ona má vlastně strýce, a z toho kláštera taky ty jeptišky ostatní pošlou za strýcem, ať ho navštíví, jakož ten strýc už je jako starý a stoná a nejspíš brzo umře. A ta Viridiana ho navštíví a ten strýc tak v ní spatří jeho vlastně mrtvou ženu a je naprosto fascinován, okouzlen a naprosto do ní zahleděnej a snaží se jí vlastně jako, snaží se, aby mu podlehla. On s ní chce mít fyzický kontakt, jako touží potom. Nicméně ona ho odmítá, toho strýce ho odmítá a rozhodne se teda odjet zpátky do toho kláštera. A ten strýc tak je pohlcen, je zahleděn do té představy té ženy, která mu odešla a teď ta jeho vlastně, ta Viridiana, tak v něm tu touhu znovu vzbudila. A když ona odjížděla, tak on se teda oběsí. On se oběsí a Viridiana to bere jako strašně její chybu, že se oběsil. On se oběsil, jakož tu dívku nezískal, ona odjela. A když ona zjistí tu zprávu, že se oběsil, tak je naprosto zhrozená, protože ta Viridiana je opravdu taková naivní mladička, životem neoprejskaná slečna. Má furt takový ty naivní náboženský ideály, že když bude na lidi hodná, tak oni budou na ní hodní taky a teda a teda. Takže ona se vrací vlastně na to strýcovo panství a bere si ho vlastně do vlastních rukou. Začne tam jako v uvozovkách vládnout, prostě začíná rozhodovat, co se o tom panství, na tom panství bude dít a tak. A rozhodne se, že do toho svého panství, teďka už jejího, tak to poskytne jako takových vlastně takový přístřeší pro chudáky a mrzáky. Na ulici, tak si to můžete vidět tady na tom snímku napravo, tak se rozhodne, že jim dá přístřeší a pozve si takovouhle skupinu vlastně chudáků a žebráků do toho panství s vidinou, že jim tam bude dávat práci, bude jim tam poskytovat jídlo a budou se mít všichni dobře, že jo, samozřejmě. Nicméně tady opravdu platí rčení, že dej jim prst, oni ti sežerou celou ruku. A oni jsou ze začátku vděční samozřejmě, nicméně později, když zjistí, že ta Viridiana je jako naivní a nechává jim relativně dost prostoru na tom panství tam, ale to není panství, je to statek, spíš přeháním, že na tom statku, tak se začnou víc rozmachovat, začnou si víc dovolovat, jsou mezi sebou hnusný, je tam jedna vlastně jedna postava týpka, který má lepru, celé jako omenovocnění kůže, tak mu nechtějí dávat jídlo, chtějí se, aby se od nich distancoval. Jednoho dne tak nastává den, kdy ta Viridiana vlastně odjíždí ještě s panstvím do města a tady ta lůza, tady ta chudina tak má ten dům, tak má ten dům vlastně pro sebe. A udělají tam hrozný bordel, vypijou tam všechno víno, rozbijou tam drahej nábytek a tady je vlastně taková slavná scéna, kde oni se vlastně stavějí a stylizují do rozestavení vlastně Da Vinciho Poslední večeře do obrazu. A vlastně když ta Viridiana se vrací a spatří to, co se tam děje, tak ztratí ty veškerý ideály v tom, jak je ten svět krásný, protože se jí tam dokonce ty dva nuzáci, tak se jí tam pokusí znásilnit. Jo, a ten film končí velice pesimisticky, jelikož ta Viridiana ztrácí ty náboženský ideály a je to zahršený takovou hodně pesimistickou jako notou, což ty Buñuelové filmy takový většinou jsou, že on nám nedá ten šťastný konec, on nám dá ten nejvíc depresivní, pesimistický a vyloženě se v tom jako vyžívá. Takže to je snímek Viridiana.
Další snímek, tak zmíním třeba ten nenápadný Purpura buržoazie, což je z těch 70. let, čili z jeho už více experimentálního období. To se věnuje vlastně, že je skupinka lidí, který se vlastně scházejí na večeři, zasednou k jídlu a vždycky se tam stane nějaká absurdní situace a k tomu jídlu se ani nedostanou. Nejznámější je situace, kdy vlastně přijdou k tomu hostiteli, začnou tam pojídat a za nimi se odhrne opona a zjistíme, že jsou vlastně celou dobu na jevišti. Pak se to najednou přepne a jedna z těch postav se vzbudí. My zjistíme, že to byl vlastně celý jenom sen a jde znovu na to, na tu večeři. A takhle se to vlastně cyklu opakuje dokola a vždycky se stávají na konci, předtím, než se pustí do toho jídla, tak se stávají takový absurdní situace. Tak, to je asi jeho, ten nenápadný Purpura buržoazie a ta Verdiana, to jsou takový dva jeho asi nejcennější filmy, nejceněnější. Tak a poslední snímek z takový, který zmíním z takového jako závěru té jeho tvorby, tak je snímek Přízrak svobody, který je takový epizodický vyprávění, je tam vlastně, sledujeme tam osud více epizod z různých vrstev lidí, jsou tam epizody vlastně zase z církve, z těch kněží, jako společnosti knězů, pak tam máme ze společnosti policie a pak tam máme tady tu slavnou scénu, kdy vlastně se rodina sejde k jídlu a místo toho, aby u toho stolu vlastně jedli, tak u toho stolu vlastně sedí na záchodech a vykonávají potřebu a místo toho, aby chodili na záchod, tak na ten záchod se právě chodí najíst. Takže on to takhle otočil a je to vlastně hodně absurdní, fantaskní kritika vlastně na buržoázy, na kapitalismus, konzum. Takže takovéhle jako filmy točil pak v tom konci života. U konci života teda. Tak jo, to byl Luis Buñuel teda. A než přijdem k tomu dalšímu autorovi, tak já bych se teda chtěl právě teďka s váma zkusit teda nějakou formou pobavit, jestli jste od Buñuela viděli nějaký filmy. Tak jak ty filmy třeba působily na vás? Co jste si u něj všimli za znaky, který jsem tady třeba nezmínil. Perte to do mě, jestli se nějaký odvážilec teda přihlásí. Tak já nebudu mlčet a řeknu, že jsem viděl nenápadný buržoazie. Tak povídej, co tam bylo za prvky, který tě jako uhranuli, když jsi u někoho jiného neviděl třeba. Vlastně, jak jsi povídal, vlastně, tak on má takový to, že to je uvolnění tím surrealismem a právě, jak jsi říkal, tam několikrát se v tom filmu stane, kdy prostě najednou se jako probudí ta postava a jo, řekne si, jo, tohle je jenom sen a to se stane jako v tom filmu několikrát rovnou. Jsou tam různý motivy, třeba, že chodí po té vlastně cestě a taky vlastně tam celkově vlastně ty jeho filmy, nebo aspoň tenhle ten je o tom, že vlastně ty zkoumáš furt jako co je pravda vlastně, nebo co je skutečnost a co není skutečnost. Já právě díky moc, takhle by to bylo super, kdybychom takhle, když máte toho režiséra a viděli jste hodně něco, kdybychom se pak o tom pak pobavili, chápu, že třeba Buñuela někdo nemá tak nakoukanýho, ale věřím, že až se budeme pak bavit třeba o tom Bergmanu nebo Fellinim, tak vás bude víc a sdělíte mi ty svoje jako zážitky z těch filmů, myslím, že to bylo mnohem lepší, protože já to ještě zmíním teďka, že ty autorský režiséři, já si k nějakým hledám cestu, já třeba Fellinho úplně nemusím tu jeho tvorbu, viděl jsem od něj filmy, ale ta jeho tvorba není pro mě taková jako srdeční záležitost, nemám těm filmům tak blízko jako třeba snímkům od Bergmana nebo fakt snímkům od Jacka Tatiho a věřím, že někomu třeba ten Fellini pro něj znamená mnohem víc, takže si mnohem radši vyslechnu od člověka, jak na něj ten film zapůsobil, než jako ode mě, který vám tady bude tak stroveně vykládat, tak doufám, že to bude fungovat a jdeme teda dál. Tak jdeme teda k režiséru Ingmaru Bergmanovi. Jo, ještě teda než se dostaneme k Bergmanovi, já vám ještě zmíním takhle jméno. Tady ten herec, který tady tak to je Fernando Rey a to byla taková velká španělská hvězda, asi nejslavnější španělský herec, který často s tím Buñuelem spolupracoval. Hrál třeba toho strýčka právě v tom snímku Viridiana, nebo pak v tom nenápadném Purpura buržoazie taky hrál. Takže si pamatujte s tím Buñuelem spojený takhle jedno jméno, Fernando Rey. Pro ty z vás, kteří znáte spíš tu americkou kinematografii, tak jestli jste viděli snímek Francouzská spojka, čili francouzskou spojku, tak tam hrál toho hlavního záporáka. Takže Fernando Rey je největší španělský herec, nejslavnější. Tak pojďme k tomu Bergmanovi, takže Bergman, jak jeho příjmení napovídá, tak není ze Španělska, ale ze Švédska, na rozdíl od Buñuela. A Ingmar Bergman tak taky začíná natáčet vlastně z 40. a 50. letech. On byl původně, on vlastně vystudoval divadlo, byl to divadelní režisér a postupně začal čichat i k filmu. A on byl hodně plodný autorsky, on to měl ještě už je divadelní sezóna, která bývá vlastně od září do června.
Tak byl v divadle, tam inscenoval vlastně nový inscenace, režíroval v divadle a přes léto pak většinou tvořil film a měl to opravdu tak, že každý rok natočil film většinou, je to něco jako Woody Allen, takže ta jeho filmografie fakt neskutečně obsáhla, byl to velký pracant teda a ty jeho snímky tak jsou všechny, nesou takový zda, jako znak deprese, všechny jeho snímky jsou hrozně depresivní, tematizuje tam bezvýchodnost a věnuje se hromadě jako tématu, přes tu jeho tvorbu tak zpracovává jako například manželská témata, jako vztah manželského páru, potom tam řeší otázku víry a vlastně přístup k Bohu, všechno kolem toho, pak motivy samoty. Ta samota, ta obecně hraje v těch jeho filmech velkou roli, ta samota je naprosto jako klíčová pro ty Bergmanovy filmy. Jeho snímky, on na rozdíl od toho Buněla třeba, na rozdíl od toho Buněla například, tak vypráví hodně dialogem. Buñuel vyprávěl třeba tou kamerou hodně, ale Bergman tak využívá jako hlavní dorozumívací prostředek dialog a často se ty jeho postavy obracejí přímo do kamery a mluví jakoby k divákovi a mají tam dlouhý monology, takže ta jeho stylistika filmová hodně připomíná tu divadelní. Ty jeho snímky, tak ta jejich mizanscéna je většinou jako zbavená všech zbytečných prvků, odehrává se to ve velice komorních prostředích, moc tam ty filmy, moc těch filmech ty lokace nestřídá, samozřejmě nějaký jsou výjimka, jako třeba Sedmá pečeť, o tom se budu bavit potom, ale většina těch jeho snímků jsou velmi komorních, velice tichých, v jeho filmech v podstatě nehraje žádná hudba většinou, když už tak diegetická. A Bergman je jeden z nejlepších člověků, který jako umí snímat tvář, když to tak vezmu. Nikdo neuměl tak krásně nasnímat lidskou tvář jako Bergman, proto je známý, ať už to bylo v černobílý, nebo ať už to bylo pak později v barvě. Takže ten Bergman byl tímhletím známý. A obecně on žil takový hodně samotářský, depresivní život. On pak vlastně ke konci života tak měl svůj ostrov, na kterým dožil. Žil sám na ostrově. A žil hrozně dlouho, dožil se jako přes 90 let a myslím, že umřel až v tomhle tisíciletí dokonce, nechci teďka kecat, ale tuším, že jo. Tak jo, takže to byla takový zevrubný informace, nebo zevrubný je právě povrchní informace k tomu Bergmanovi a teďka se pojďme vrhnout na nějaká ty jeho díla. Ještě zmíním ty jeho díla, tak většinou, nebo ne většinou, nebylo to pravidlem, ale nějaký ty filmy tak dával do takového souboru jako tematických trilogií. Ty vlastně jeho tematické trilogie tak spolu nesouvisely dějově, ale to téma těch filmů tak bylo stejný. Takže tady má vlastně ostrovní trilogii, která se zabývá vlastně tématem samoty. Jsou většinou se právě odehrávají na ostrovech, odehrávají se na ostrovech, jak název napovídá. A takový protipol k tomu tak byla komorní trilogie, která byla přesně taková hodně stylizovaná do toho divadla. Je tam minimum lokací, mizanscéna je velice prázdná, je to hodně založený na dialozích, na té psychologii těch postav a obecně jako všechny jeho filmy jsou hlavně o psychologii postav. To je to hlavní. Snaží se proniknout do toho nitra člověka, odhalit všechny jeho skrytý zájmy, touhy, neřesti. A jo, takže tak. Tak pojďme si něco říct teda ke konkrétním filmům od Bergmana. Jako jeho velký jakový, trhák, bych až řekl, kterým prorazil na tu evropskou scénu, tak byl snímek jednat Lesní jahody, o kterém tady nebudu mluvit detailně, ale Lesní jahody, tak se zabývají tématem stárnutí a vlastně smrti. Hlavní roli tam hraje Viktor Sjöström, tehdejší vlastně za nimi známý švédský režisér. Nicméně druhý film, který vychází ve stejném roku, tak je film vlastně Sedmá pečeť, která se věnuje tématu taky smrti a my sledujeme vlastně příběh rytíře, kterého hraje Max von Sydow, dvorní herec, vlastně Ingmara Bergmana, který potká smrt, můžete vidět tady napravo, potká smrtku a s tou smrtkou řeší otázku života, jako jestli ten život jako naplnil, jestli opravdu zažil všechno to, co jako chtěl a co je vlastně smyslem života. A on vlastně skrz celý film tak s tou smrtkou hraje šachovou partii, která už je předem prohraná, jo? Už je předem prohraná, protože smrtku nikdy neporazíte. A ta smrtka mu vlastně sdělí, že mu ještě dává čas na to, během té šachové partie, aby vlastně našel smysl toho života. Protože on neví, on nezná, jako v čem ten život spočívá a za ten jeho život to neobjevil. A my sledujeme takovou jeho pouť vlastně skrz, vlastně je to odhrává se to ve středověku, a my sledujeme takovou jeho pouť skrz tu vlastně středověkou krajinu a
přidává se k takové partě kočovníků, to vlastně takový kočovník, takový humorník, takový, dalo se by říct, až jako cirkusista, který se svou ženou a malým dítětem vlastně putujou také tou středověkou krajinou, on se k ním přidává a nakonec vlastně k závěru tomu filmu, tak on jako přichází na to, že smysl toho života je jako rodina a přítomnost toho okamžiku, že nemáme se snažit nějakým způsobem si dávat velké cíle a furt se soustředit na to, co bude, tohle musím udělat, abych pak byl, ne, prostě žijte okamžikem a ta podstata toho života, toho lidského štěstí spočívá v tom okamžiku a v té rodině a být spokojený s tím, co máte, ne si furt říkat, co bude a co bude. A je to taková hodně jako alegorická pouť tím životem, protože tam se vlastně střídají ty pasáže, že většinou, když je tam ta smrtka, tak víme, že se to odehrává jen v té hlavě toho hlavního hrdiny, toho rytíře, že ta smrtka tam má takový vstupy během toho jeho putování, kdy on potkává různé lidi na té cestě a ta smrtka tam vždycky jako do toho stoupí, takhle si sednou k té šachové party a opět tam vedou takové jako filozofické otázky o tom životě. Takže tam vždycky jsou rozdělené vlastně takové ty dvě roviny. Ta rovina, kdy tam si jdou, ten rytíř vlastně putuje tou krajinou a vždycky tam jsou pak takové stupy, kdy tam jako do té scény opět stoupí smrtka. Takže to film vlastně Sedmá pečeť. Další snímek, který zmíním, tak je snímek Hosté večeře páně. A snímek Hosté večeře páně tak se řadí právě do té komorní trilogie a řeší to otázku víry. Naším hlavním hrdinou tak je kněz, takový velice tichý, depresivní a až sebelítostný kněz, kterému vlastně zemřela manželka a on se přesto nedokáže přehoupnout už řadu let, ačkoliv tam je spoustu lidí, kteří se mu snaží pomoct. On se prostě vyloženě, on se vyžívá v tom, že se vlastně pasuje do roli toho trpitele, on se pasuje do roli toho Ježíše a myslí si, že on je ten, který na ty své bedra vlastně bere celou tu špatnost toho lidstva a myslí si, že on je ten, kterému se dějou jenom ty špatné věci. A je tam právě opět postava, kterou hraje Max von Sydow, což je člověk, který se bojí, má jako opravdu fobii z atomových bomb a on právě přijde za tím knězem, že chce od něj pomoct, chce od něj poradit, jak z tohohle ven, že jako je opravdu nemá daleko k tomu, aby si vzal vlastní život, jak je vlastně zničený z toho strachu z těch atomových bomb a ten kněz mu není schopný pomoct, on mu není schopný pomoct, on mu nedokáže dát nějaký to světlo do života, jak si představíte vždycky, chodíte za knězem, že chcete odpustit hříchy a chcete od něj poskytnout nějakou tu cestu, kterou by vás tím životem naváděl dál a ten kněz toho není schopný. Jako, když se na ten charakter podíváte, tak ten charakter je hrozný zmrt, jo? Protože to je prostě sebelítostivý kněz, který ztratil chuť do života. A tomu té postavě toho člověka, který se bojí těch atomových bomb, není schopen pomoct. A ta postava se pak zabije, on se za sebe vraždí z toho fanatického strachu. A je tam i taková postava učitelky, která o tohohle kněze vlastně stojí. Ona s ním chce soužít, chce mu pomoct a on tu pomoc jako rázně odmítá. On tu jako pomoc odmítá, je na ní dokonce i hnusný, jako velice nepěkným způsobem ji odbývá. A je to opravdu pohled do takové jako ztracené mysli, zoufalé mysli člověka, který pochybuje o Bohu, ačkoliv si většinu věcí, většinu strastí, tak si způsobuje sám. Jo, on se pasuje do té roli toho trpitele, jak jsem zmiňoval. A nakonec tam má jako i zmiňuje vlastně, že ztratil Boha, že mu zmizel z života. Že vlastně kněz, který by měl být vždycky ten poslední, kdo tohle opouští a měl by vlastně spíše naopak posouvat ty lidi k té víře dál, tak on je přesně ten člověk, který se sebe utápí v sobě a ztratil díru v toho Boha. A je to hodně zajímavý film. Mimochodem, tenhle ten film tak byl trošku parafrázovaný. Myslím, že roku 2017 tak vyšel snímek Last Reformed, tuším, že se to jmenuje Last Reformed od Paula Schradera. Hlavní roli tam hraje Ethan Hawke. A to je parafráza na tenhle film. Tady opět Ethan Hawke tak svárňuje kněze, který ztratil ženu. A místo toho člověka, který se bojí atomových bomb, tak tam je člověk, který se bojí globálního oteplování a bojí se do tohohle světa vlastně přinést dítě.
Takže je to hodně jako aktualizovaný téma a ten snímek je neméně dobrý, jako jak to First Reformed, tak tady Hosté večeře páně, ty filmy spolu úzce souvisejí a je hrozně zajímavý je vidět za sebou, ať vidíte, jak se to aktualizovalo a jak moc se ten Paul Schrader mimochodem to byl dvorní scénárista Martina Scorseseho, natočil s ním snímky třeba Taxi Driver nebo Poslední pokušení Ježíše Krista, tak ten pak natočil tady ten snímek, kterým jako hodně si bere z toho Bergmana tady. Takže to s ním jako z té večeře páně, velice depresivní sonda do života vlastně kněze, který ztratil víru. Tak takový asi nejvíce experimentální snímek Bergmanův do téhle doby, tak je snímek Persona. Ten snímek on točil roku 66 a to jeho období, který on aktuálně prožíval, tak bylo asi nejhorší v jeho životě. Měl jednak tvůrčí krizi a jednak měl těžkou nemoc. A během té jako těžké nemoci, kterou on prožíval, tak ho napadl vlastně námět k tomuhle filmu. A ten film tak on točil vlastně opět v létě a odjel s celým štábem vlastně na ostrov, odjel tam s Vinem štábu. A tady vlastně ty hlavní hrdinky, tak je tady herečka Liv Ullmannová, s kterou vlastně i Bergman chvilku soužil, a další je Bibi Anderson. A to takový hodně experimentální film, taková psychická sonda do života těchto těch dvou slečen. A čím víc ten film postupuje dál, tak my si vlastně nejsme jistí, kdo ty slečny jsou. On nám tam nějakým způsobem dává i najevo, že ty slečny jsou možná jenom jedna. Že celou dobu jenom jedna slečna vede vlastně konverzaci s tím svým druhým já. A tenhle ten film tak je taky hodně známý tím, že bourá vlastně čtvrtou zeď, což znamená, že se obrací přímo na diváka, takže těch vlastně monologů, kdy ty postavy hledí přímo do kamery a obrací se k divákovi, je tam spoustu a dokonce je tam i takový známý boření čtvrtý zdi, kdy se tam vlastně někdy kolem 46. minuty, tak se tam přetrhne film, jo, přetrhne se tam film, ten najednou vypadne a vyloženě tam, nechal tam záměr, nebyla to chyba, on to udělal záměrně, aby to vypadalo, že se přetrhl film. A furt toho diváka nějakým způsobem se snaží vytrhnout a snaží se mu furt dávat najevo, že tohle je film. A mnohí lidi se vlastně nevědí, co ten film znamená, a on sám Bergman říká, že nepiťme po tom, co to znamená, prostě prožívejme to. Ten film nemá něco znamenat, jo? Ten film má hlavně na vás nějakým způsobem jako atakovat to vaše podvědomí a nemáte se pídit za tím, jako, co to má všechno znamenat. Spíš prožívejte ten okamžik, prostě prožívejte to s tím filmem. Já vím, že některý na to nejsou, já taky úplně nejsem takovýhle divák, který by si užíval takovýhle tyhle filmy podobného psychologického vyznění. Ale je to opravdu jiný film, než ty jeho předchozí. Samozřejmě ty jeho předchozí filmy tak jsou taky těžký, jako složitý na vnímání, na sledování, ale tady tímhle tím filmem tak on to posunul ještě o stupínek trošku výš a ta Persona je asi taky jako jeden z jeho nejcennějších vlastně evropských, nebo v Evropě nejcennějších jako filmů. Takže o tom filmu se fakt těžko mluví, ten film fakt jako musíte vidět, ale je to těžký psychologický film. A jo, ještě zmíním k tomu Bergmanovi, tak on se nebál se ukazoval v tom filmu kontroverzi, on jako mnohokrát ukazuje explicitní nahotu, explicitní násilí. Dokonce v tomhle filmu je slavná scéna, kdy, teďka si nejsem jistý, jestli to byla Bibi Anderson nebo Liv Ullmannová, prostě jedna z těch slečen, tak tam vypráví asi 4-minutový monolog o tom, jaký tam vlastně, jaký měla sexuální pohlavní styk na pláži. To je opravdu 4-minutová pasáž, kde detailně, až jako velice naturalistickým způsobem vypráví o tom, jak měla s někým pohlavní styk, jo. Takže ty filmy se opravdu nebojí a jsou hodně kontroverzní v tomhletom ohledu. Ačkoliv tady v té Personě to není podané ani tak vizuálně, jako spíš verbálně, právě tímhletím monologem. Film, který to násilí a nahotu už ukazuje i vizuálně, tak je snímek vlastně Šepoty a výkřiky, což je vlastně barevný film. O všech, který jsme se bavili tady, tak to byly vlastně černobílý filmy. A tady ten film je Bergmanův barevný film a jak vidíte už jako ať už z plakátu nebo s tím z jeho snímku z toho filmu, tak hlavní roli tam hraje červená barva. A my vlastně sledujeme vlastně osudy, tady je vlastně sestra. Tady ty tři jsou takhle sestry, raz, dva, tři, tady to je stužka. A jedna ta sestra tak žije sama a vlastně nachází se na smrtelný posteli. Umírá a pozývá si k sobě ty její dvě sestry, aby nějakým způsobem
zpříjemnili, to zní hrozně, ale zpříjemnili to umírání a aspoň doprovodili na tu její cestu poslední. Nicméně přesně tady v tom momentu začínají vlastně vyplouvat na povrch vlastně vztahy mezi těma třema sestrama. Vyplouvá na povrch, že tady ty dvě sestry byly matkou hodně protěžované, na rozdíl od té třetí, která byla tak upozadněná. Ale ty charaktery jsou naprosto odlišné. Ta sestra, která umírá, tak je velice laskavá, ty sestry má ráda. A tady ty dvě sestry tak mají vůči sobě velké křivdy. Nedaří se jim vlastně v manželském životě, jsou tam nešťastné. A tady hodně dávají na venek ty své emoce a ty starý křivdy nechávají ven vyjít. A pak tady čtvrtou postavou tak postava služky, která je vlastně jediná, která tu umírající sestru miluje, která se o ní opravdu stará, je ochotná za ní položit život a je to velký kontrast vůči těm dvou jako sobeckým sestrám. A je to opět hodně komorní, vlastně nacházejí se tady čtyři hlavní postavy, pak tam jsou ve vedlejších rolích, na chvilku se mihnou právě ty manžele tady těch dvou sester. A je to hodně depresivní záležitost, co se týče těch jako rodinných vztahů. A jak říkám, velkou výraznou roli tam hraje červená barva, která se tam jako objevuje snad v každém záběru. A je tam vlastně i jako známá scéna, kdy tady Bibi Anderson, tak já teďka nevím, jestli to je Liv Ullmannová, asi Liv, jo, to je Liv Ullmannová, jsem mluvám, jestli tyhle dvě hrozně pletu. Tak je tam scéna, kdy ona se vlastně řeže do, velice naturalisticky tam vyzobrany, se řeže do pohlavních partií, takže se žene vlastně, mluvte mi ten výraz, do své vagíny. A pak si vlastně krví přejíždí přes ústa na protest vůči svému manželovi. A je to dost těžký na pohled teda, takže abyste viděli, že on se toho jako vizualizace a tematizace i toho násilí a těch kontroverzních motivů opravdu nebál. Takže teď film jako šepoté výskřiky, výstřiky, ne, výkřiky. Takže to jsem probral takhle čtyři filmy z toho Bergmana, jich mnohem víc. Ještě než dám slovo vám, tak zmíním teda tyhle ty dva herce, který jsem už zmiňoval stokrát tady během toho. Ten nalevo, to je Max von Sydow, dvorní herec vlastně Ingmara Bergmana, a ta napravo, tak to je Liv Ullmannová, zase dvorní herečka Ingmara Bergmana, která s ním i pár let žila vlastně v partnerském soužití. Dokonce spolu mají i dceru, pokud se nepletu. Tak, tohle jsou takový dva herci, který si s Bergmanem spojte. A třetí jméno, který vám ještě řeknu, tak je kameraman Sven Nykvist. Sven Nykvist, to je kameraman, který tvořil vlastně s Bergmanem většinu filmu. A Sven Nykvist známý jméno mezi kameramanama, takže to si určitě pamatujte. A obecně ten Bergman tak se obklopoval, vlastně znám, měl prostě svoji bublinu lidí, s kterýma ty filmy rád dělal. Většinou jako si nenajímal nový lidi, s kterýma by experimentoval, měl prostě svoji stálou partu, s kterou ty filmy točil. Jo, takže tak. Tak pará, teď dám slovo vám a řekněte mi něco o filmech, který vlastně od Bergmana máte rádi a který třeba znaky, který jsem tady neřekl, tak jste u něj vypozorovali a jako, jak ty filmy působí na vás. Tak slovo máte teďka vy, přihlašte se dokoliv, budu moc rád. Nikdo? OK, tak jo. Asi ne, dobře. Tak mám se k něčemu ještě vrátit? Mám ještě něco dovysvětlit teda v tomhle případě? Pochytili jste všechno důležitý? Pochopili jste, jako v čem spočívá ta tvorba Bergmanova? Jaký ty jeho charakteristický znaky? Nebo se mám ještě k něčemu vrátit a upřesnit to trošku? Já si myslím, že naprosto super. Jo, dobře, tak paráda. Tak a opravdu nebojte se, jestli opravdu máte toho Bergmana nakoukanýho a něco jsem tady nezmínil, tak budu moc rád, když se zapojíme do diskuze, jo? Ale jestli nechcete v pohodě, nebudu vás do ničeho tlačit a pojedeme teda dál. Tak další tvůrce, kterého tady máme, tak jedině pochází z Evropy, je to režisér asijský, režisér Akira Kurosawa, který vlastně tvořil taky enormní část svého života, vlastně pokryl vlastně, ta jeho tvorba sahá od 40. let až do vlastně let 90., do raných 90. let vlastně, a točil jako opravdu přes 50 let v podstatě, že jako opravdu zase dlouhá filmografie jeho. Akira Kurosawa tak točí filmy, nejčastěji má takzvané samurajské filmy.
ty jeho samurajský filmy tak jsou hodně podobný vlastně westernovej filmům. Máte tam vždycky jakou silnou osobnost toho hlavního hrdinu, jakového mstitele, který se ještě nějakým způsobem na začátku toho filmu hledá, ale skrz průběh toho filmu tak zjišťuje, jaké jsou ty ideály, morální a... Je to ochránce lidí, takže to jeho nejznámější je pro ty samurajské filmy, jeho nicméně natočili jiný, o kterých se pak budeme ještě povídat. Takže Akira Kurosawa je především spojovaný s těma samurajskýma filmama, ty filmy jsou hodně výpravný, což je velký rozdíl třeba od toho Bergmana, že jak jsem říkal, to jsou hodně komorní. Akira Kurosawa hodně dbá na tu výpravu, obzvlášť v pozdní fázi života, kdy pak přišel i na barvu, tak ty filmy dávají hodně na odiv tu výpravnost, jsou tam vlastně dlouhý záběry kompozičně vynikající. Ten Kurosawa byl mimochodem známý tím, takový fun fact bych řekl. On prostě, když měl záběr, v kterém byla vidět obloha, tak potřeboval mít ty mraky v perfektní konstelaci, takže pak jeho kameraman tak o něm napsal životopis čekání na mraky, protože jeho natáčení vypadalo dlouho třeba tak, že se prostě 3 hodiny čekal na záběr, aby byly mraky vlastně v tom ideálním v té ideální pozici, aby ten záběr mohl vlastně zaznamenat. Takže jako dbal hodně na tu výtvarnou a výpravnou stránku. A takový jeho velký herecký partner, bych řekl, který se objevuje v takřka 16 filmech jeho, oni spolu natočili 16 filmů až do roku 65, k čemu se ještě dostanu, tak to je Toshiro Mifune, který s ním natočil třeba snímky Yojimbo, Rudovou, 7 samurajů, spoustu filmů, právě těch samurajských, známý především z těch samurajských filmů, nicméně hrál i v těch filmech, které jsou spíš víc humanisticky založený, více realisticky založený, který probírají sociální témata z dnešní doby. Protože ty samurajské filmy tak se samozřejmě odehrávají x staletí zpátky, jo? To nejsou filmy z aktuální doby. A s tím hercem Toshirem Mifunem, tak oni spolu měli opravdu plodnou spolupráci až do roku 65, kdy se tady cesty rozdělili. Nejspíš se rozhádali, já jsem se snažil jako hledat, proč to nastalo. Nenašel jsem úplně nějaký oficiální verzi, ale co tak jako nejvíc jsem se dočetl. A povídej, Kubo, chceš mi doplnit? Jo, no byla to spíš taková jakože tvůrčí neschody už tam panovaly, takže vlastně oni se tak jakože rozešli ještě v dobrým takhle, jakože dokud to šlo. Já jsem se právě dočetl, že Kurosawa Mifunemu hrozně vyčítal, že hraje v komerčních věcech. To si myslím, že jako z toho to plynulo hodně, že ten Kurosawa tomuto Mifunemu hodně cpal, že hraje v komerčních mnohých televizních věcech a že hodně přes peníze a nedrží si tu autorskou stránku, kterou s ním chtěl mít. Každopádně jako velice plodná spolupráce, jedno z nejznámějších takových dvojic, takže jak byl u Bergmana Sidou, jak byl u Buñuela Rey, tak tady je Mifune, to si určitě pamatujte. U toho Kurosawa je taková zvláštní věc, protože on se hodně inspiruje vlastně z té evropské kultury. On ty jeho samurajský filmy tak si hodně berou z těch klasických hollywoodských westernů, třeba jako z toho Rio Brava, V pravý poledne, Přepadení, a ty jeho hlavní hrdinové tak jsou podobně jako morálně neotřesitelný. A to je strašně zajímavý, on si bere hodně z toho hollywoodského filmu těch 40. let, adaptuje si to po svých do těch samurajských filmech, no a pak v 60. letech tak v Itálii přijde Sergio Leone, který si zase bere od Kurosawy, jo, a dělá z toho westerny. Takže takový hezký koloběh, jo, že Kurosawa si bere z westernu klasického Hollywoodu a Sergio Leone si bere zase z těch samurajských filmů od toho Leoneho, nebo od toho Kurosawy a točí pak špagety westerny, jo. Že takový hezký koloběh, mimochodem Kurosawa byl velký milovník Shakespearea, takže jako tu naší kulturu evropskou měl rád a aktivně ji studoval. Natočil dokonce 2 adaptace shakespeareovský, jedna z nich je Throne of Blood, čili vlastně Krvavý trůn, což je taková volná adaptace Macbetha od Shakespearea, a další takovou shakespeareovskou adaptací je třeba film Ren, což je adaptací vlastně Krále Líra. Tak, pojďme se teda vrhnout na ty jeho snímky. Nejznámější snímek, kterým vlastně protrhl na tu evropskou scénu, kterým udělal takový zářez do světa, jak je snímek Rashomon z roku 1950, pokud se nepletu, kde teda stvárnil hlavní roli Toshiro Mifune. A tenhle ten snímek je vypravěčsky velmi zvláštní, protože vlastně v lese tak se setká vlastně trojice lidí, kteří se nikdy neviděli, a baví se o jednom incidentu, který se stal. Stal se tam incident, že jeden zločinec, to vlastně ubodal samuraje a znásilnil mu ženu.
No a my vlastně sledujeme tři různý pohledy na tuhle událost. A ten Kurosawa tak nám na konci vlastně nezdělí, jak to doopravdy bylo. Je to velká taková jako vypravěčská nespolehlivost. On nám vlastně poskytne tři úhly pohledu na tu jednu věc. Nicméně nám neřekne, která byla pravdivá. Takže jako vypravěckým tím narrativním stylem hodně jako neobvyklý, ten Rashomon byl evropský, v Evropě hodně ceněný, přesně kvůli tomuhle. A velká vypravěcká nespolehlivost na té Kurosově straně vlastně neřekne nám, kdo to byl, jaká pravda vlastně, spíš vidíme pohled někoho jiného na tu jednu událost. Že to cítíme Rashomon, takový velký jako jeho první zářez v té Evropě. Jako je svůj nejznámější snímek, takový jeho magnum opus, pompézní, epický snímek Sedm samurajů, který je šíleně dlouhý, jako kolem tří až tři čtvrtě hodiny. Ta expozice, jak už název napovídá, tak je tam sedm samurajů, kteří jsou najatí vlastně vesnicí a ta vesnice očekává nájezd banditů. A těch sedm samurajů tak je najato, aby tu vesnici chránili. No a ten Kurosawa tak si dává obzvlášť dlouhý čas tím, než nám všechny ty charaktery představí. Takže ten film má extrémně dlouhou expozici, jako opravdu asi jen jako první, jako téměř takřka dvě hodiny se seznamujeme s tím, jaký ty postavy jsou, jaký mají vlastně charaktery. Takový nejmoudřejší z nich tak je tady ten pán napravo, ten plešatej, který dokonce ty samurajové vidíte, že mají všichni culík a jsou zarostlí. A on ten jeho culík tak vlastně si uřezává, vlastně šmikne si ten culík, aby tam zachránil vlastně rukojmího, kterého tam vlastně drží jeden bandita. Tak on velsti, že je to mnich, tak si uřeže, ušmikne si ten jeho copánek, dá tu jeho vizualitu stranou, jde k tomu zločincovi a tou stí ho donutí vlastně otevřít dveře, protože ten zločinec se zavřel do dveří s tím rukojmím. Tou stí ho donutí otevřít dveře a pak vlastně setne. Takže on dává vlastně na stranu ty svoje vlastně nějakým způsobem individuální potřeby, když to tak řeknu, pro to veřejný blaho. Takže tohle je takový mentor těch všech samurajů. A tady nejvíce nezvladatelný tak je samuraj, kterého je Toshiro Mifune, který je velice talentovaný samuraj, velice talentovaný, co se týče vlastně té bojovnosti a toho jeho umění bojového. Nicméně je nezvladatelný, je to neřízená střela, nemá žádný morální vlastně ideály a skrz ten film tak my vlastně sledujeme tu jeho proměnu vlastně z neřízený střely už do nějakého jako podoby toho moudrýho muže, dejme tomu, který je ochotnej taky, jak ten mentor je jich tady, tak je ochotnej dát ty svoje individuální potřeby stranou proto, aby ochránil ty vesničany. Nicméně ten film, vlastně samozřejmě se tam strhne ta epická bitka mezi těma banditama a těma samurajema, ta bitka trvá mnoho dní a nakonec to má takovej smutný konec, protože samozřejmě nám se zdá, že to dopadlo dobře, protože ty vesničani jsou zachránili, uchránili tu vesnici. Nicméně ty samuraje zaznamenají ztráty na životech. A myslím, že nakonec zbydou nějaký tři samurajové, pokud se na to myslím, čtyři umřou, jeden z nich je ten Mifune a ten nevím, jestli zbydou tři nebo dva. Každopádně jako velká část těch samurajů umře a je to velká výhra pro tu vesnici, nicméně pro ty samuraje ne, ale ty samuraje někoho jako nezajímají. To je, ty samurajové jsou pro ty vesničany jako žoldáci. My jsme si vás najeli, ochraňte nás, co se s váma bude dít, potom my vám tady dáme žrádlo, to už nám je jedno, čau. Jo? Takže končí to na takový smutný notě, že ačkoliv ta vesnice jako zdá se na první pohled, že vyhrála, tak to končí na smutný notě, jelikož ty samurajové vlastně přišli o život a těm vesničanům je to v podstatě boost, když to tak řeknu. Tak. Toč sedm samurajů, který mimochodem pak roku 1960, což je tři roky potom, jo, po samurajové byly natočeny roku 57 a John Sturges tak pak roku 1960 natáčí remake zase v tom westernovém stylu na americkém západě, kdy jsme na sedm statečných. Takže opravdu, a i ty Leonovy filmy byly natočeny vlastně krátce po těch Kurosawových, takže by to nebylo, že by ty jeho snímky byly vlastně remakeovaný x let potom, ne, bylo to vlastně v podstatě procesí pěti let. Mimochodem, ten Kurosawův snímek Yojimbo, čili Tělesná stráž, myslím, že se to jmenuje v češtině, tak byl remakenutý tím Leonem, udělal z toho pak dolarovou trilogii, vlastně pro hrst dolarů navíc, hodný zlý a ošklivý a teda a teda. Tak tahle ta dolarová trilogie tak si hodně bere právě z toho Yojimba, hlavně ten první díl té dolarové trilogie.
Takže takhle to remakenul vlastně ten Sergio Leone do toho prostředí toho špagety westernu. Nicméně tenhle ten snímek pak dostává remake v 90. letech, který už není tolik zdařilej, a dostává to remake vlastně americký snímek, který se jmenuje Poslední zůstává, což je taková moderní westernová gangsterka s Bruce Willisem v hlavní roli. Tak to jsem ještě chtěl zmínit, že vlastně i po 30 letech později, tak se ten Kurosawa vlastně takhle remakenul i v té Americe zase trošku jiným způsobem. Nicméně víc ceněný je ten Leoneho, ten snímek s ním Willisem tak trošku zapadl. Bych řekl. Tak, další snímek, který už natáčí právě v těch jeho pozdějších letech. On v 70. letech, tak Kurosawa na tom nebyl dobře, dokonce se pokusil o sebevraždu. Měl na to jako vliv mnoho faktorů. Jedna věc byla jeho tělesný stav, že on ztrácel žrak, do toho měl zrak. Ztrácel zrak, do toho měl potíže se žlučí, myslím, něco podobného. No ale ten jako větší nápor, větší stres na to jeho tělo byla ta psychická stránka, že ty jeho poslední filmy, natočený v té první polovině těch 60. let, tak vlastně neměly úspěch v Japonsku, ty kritici ho sepsuli a toho hodně bralo, že ty Japonci vlastně ty jeho vlastní lidi tak ho nebrali tolik. A to se hodně podepsalo na něm, byl jako v depresi hodně a až to vyeskalovalo do toho, že se pokusil o sebevraždu, nicméně nakonec to bylo neúspěšné a díky bohu pak vlastně dalších 20 let tvořil. Tohle už je snímek, takový jeho poslední velký výpravný snímek z roku 1985, jak už vidíte, barevný. A to už je z toho jeho pozdního období. A to je přesně ta adaptace toho Krále Líra od Shakespearea. A tenhle ten film opravdu dává hodně na odiv tu výpravnou stránku. Jsou tam dlouhé statické záběry, kdy vlastně pozorujete krajinu a nádherně jako oděné vlastně ty postavy jsou barevně velmi křiklavý. Jako to je Král Lír, který má vlastně syny, který se pak spolu soupeří o trůn, který z těch synů to vlastně dostane potom svém tatíkovi. A každý ten syn je vlastně odlišený barevně. Je odlišený, jeden má žlutou, druhý má fialovou. Takže jako opravdu pompézní událost, která dává na odiv hodně tu výpravnost, k čemuž on pak už v těch posledních letech směřoval. On už v těch prvotních jeho snímcích, třeba v tom snímku Yojimbo, Rashomon nebo Sedm samurajů, tak klade mimo tu výpravnost i hodně velký důraz na tu psychologickou stránku těch postav. Nicméně tady v tom Ranově, tak ta psychologie už není tak silná a spíš se soustředí na tu výpravnost a pompéznost. Mimochodem, on už pak v těch pozdějších letech tak měl i problém s financování těch jeho filmů a k tomu pak pomohla generace vlastně nových filmařů v Hollywoodu, jako Steven Spielberg, George Lucas, že oni mu dokonce na sklonku života Kurosawovýmu vlastně scháněli i finance na ty jeho filmy. Protože on byl pro ně velký vzor. Je takový krásný moment ještě, teďka jenom trošku odběhnu. Tak vlastně někdy na začátku 90. let, tak Kurosawa přebíral vlastně Oscara za celoživotní dílo a říkal tam krásnou jako hlášku, že ani po těch 50 letech tak stále nerozumím filmu. Stále jsem nepochopil, co je ta správná esence toho filmu, stále tomu médiu nerozumím. Ale budu se pro vás snažit to pochopit a natočit dál ty nejlepší filmy. A jako za pár let na to umřel. Ale takový hezký moment, že i takhle ostřílený filmář, který má za sebou neskutečnou kariéru přes půl století, tak vám vlastně řekne, že tomu médiu, který vlastně celý roky dělá, nerozumí. Takže to je jako nádherný moment takový. Doporučuji se to pak vyhledat, je to dosti emotivní. Tak abych nezmiňoval jen ty jeho výpravný filmy, tak zmíním tady jeden snímek Ikiru, který se právě věnuje spíš té problematice těch jako normálních lidí, už to nejsou samurajové, jsou to filmy jako z dnešní doby. A tady vlastně bere si k sobě, no, hlavní postavou toho příběhu, tak je vlastně muž, úředník, který celý život zná jen práci za stolem, vypracoval se v té práci a nezná nic jiného než práci, ale jeho život tak jako změní událost, kdy on se vlastně dozví, že do 6 měsíců umře, že má 6 měsíců života a on vlastně uvědomí, že celý ten svůj život promrhal, že ho promrhal za tím stolem s těma papírama a otáčí ten život vlastně o 180 stupňů a snaží se dělat věci, snaží se tak nějak jako dohnat ten svůj život, bych tak řekl. Že celkem známé téma vlastně známé téma, kdy člověk prozře, že celý svůj život vlastně žil špatně a teďka se to snaží napravit, tak tematizuje i tady ve filmu Ikiru. Takže netočil jen ty samurajský filmy, jak jsem zmiňoval, točil vlastně takovýhle sociální filmy, nicméně víc známé pro ty výpravný filmy samurajský, ale tyhle ty snímky více sociálně zaměřené z dnešní doby jsou neméně skvělý. Tak jo, tak poprosím někoho, aby mi něco řekl k Kurosawovi, jestli má co říct, myslím, že určitě Kuba něco bude chtít doplnit.
jestli to vlastně nějak v podstatě jako shrnul. Právě jak jsi řekl, tak to je třeba tyhle ty filmy jako Ikiru, Žít v češtině, myslím, že to přeložilo. Tak jsou mi známý, ale určitě doporučuji právě jakože ty dobový filmy, jakože z té doby z toho Japonska. Třeba jeden z mých nejoblíbenějších filmů od něj je Nebe a peklo, což je adaptace toho románu, jakože ta románu, no, té detektivky od McBaina. A to je za mě jedna z nejlepších, jako jeden z nejlepších detektivních filmů, nebo který jsem jako fakt jako viděl, doporučuju. A nebo ještě jako, teď mě žádný jiný, jako to nenapadá. Yojimbo určitě jaký, to už je samozřejmě ten samurajský, ale to je jako... A i těch Sedm samurajů, to je prostě jako přelom pro akční žánr, to jako z toho se těží do teďka, takže to určitě doporučuju. A po mě asi jako z těch uměleckých režisérů, to je asi divácky nejvděčnější, bych řekl. Takže tak jo. Super. Já ještě jak Kuba zmiňoval k těm akčním scénám, tak on ty akční scény vlastně snímal velice jako dynamicky. On si tu akční scénu vlastně rozestavil třeba 4 kamery a natáčel to vlastně jako sportovní přenos a tyhle akční scény jsou hodně dynamický a je to díky tomu, že tam má více úhlu pohledu na to. Takže on si rozestavil více kamer a tu akční scénu zabíral více kamerama, což dodává na dynamičnosti vlastně těch jeho snímků. Teďka přišlo na paměti, tak jo, díky moc. Tak a pojďme se vrhnout k italskému filmařovi Federico Fellinimu, kterého podle mě asi, troufnu si říct, že minimálně od nás ze třídy, tak ho mají lidi asi nejradši, nebo minimálně holky na něj koukají hodně často, ty to teda zrovna nejsou, ale nevadí. A Federico Fellini tak opět natočil velké kvantum filmu. On začíná vlastně ve 40. letech, pomáhá vlastně Robertu Rossellinimu u filmu Řím otevřené město, což je neorealistický film. A pak vlastně od těch 50. let tak se vydává na solovou dráhu toho autorského režiséra. Ty jeho snímky tak mají velmi často v sobě, respektive snímky jsou natočené realistickým způsobem, nicméně nezobrazujou, není to neorealismus, jsou natočený podobným způsobem, nicméně ty filmy jsou takový víc jako poetický, víc magický, a když to tak řeknu. A hodně bych ten jeho styl přirovnal vlastně k Francii 30. letům, kde vlastně byl v té době poetický realismus, co točil třeba právě Duvivier, nebo Jean Renoir, nebo Marcel Carné, ty filmy s Gabénem, prostě jako je třeba snímek Velká iluze, Nábřeží mlh, Pepe Lemoko, Člověk bestie, nebo Den začíná, tak to jsou prostě snímky, které jsou natočeny velmi realistickým způsobem, ale jsou velmi poetické svým vyzněním. Takže podle mě on tak jako trošku pokračuje v té tradici těch Francie těch 30. let a ty jeho filmy jsou jako ve velmi podobném duchu. Nicméně ty témata, který on často zpracovává, tak se nějaká karneval má jako velice rád cirkusový prostředí, pak v těch filmech zpracovává jak život vlastně té nižší vrstvy, jeho oblíbenými postavy jsou třeba prostitutky, tak život té smetánky, který je velice často to jako kritický, třeba jako ve snímku La Dolce Vita, že je sladký život, tak to je velice kritický vlastně k té smetánce a obecní té povrchní společnosti, která v té Itálii tehdy byla. Taková zvláštnost u toho Felliniho, že on vlastně nenatáčel ty filmy synchronně, on je všechny dialogy a ruchy dělal postsynchronně, což mu umožňovalo, vidíte ho tady s jeho ikonickým megafonem, takže on vlastně režíroval s megafonem, on prostě jak se nejel zvuk, tak jako za němý éry. Prostě těm hercům dával přímý pokyny. Takže říkal, teď ho polib, teďka odejdi tamhle. A řval na ně skrz ten megafon prostě a live jim dával ty pokyny. Takže taková zvláštnost, což v Itálii je obecně hodně častý. Itálie je docela v téhle době, tak se většina snímků točila způsobem, že ty postsynchrony se dělali, že se prostě ty filmy dělaly celý postsynchroně. Jsme ten Fellini tímhle byl známý, že u Felliniho si určitě pamatujte, že režíroval takhle naživo na rozdíl od těch ostatních režisérů. Dále se v těch filmech hodně vrací do svého dětství, jako třeba snímek Amarcord, to jsou hodně jako až biografické filmy, autobiografické filmy, kdy se vrací do těch svých dětských let, velmi často a opakovaně v těch snímcích. A další takový protipol, kromě těch filmů z toho města, z prostředí těch normálních lidí relativně, tak točí historický filmy, ale točí je trošku po svým, natáčí třeba snímky Satyricon, nebo vlastně točí si vlastního Casanovu, nebo snímek Řím, tož jsou další takové odvětví toho jeho tvorby, jsou historické filmy, většinou z té Itálie, takže má
má teda tu jednu rovinu, tu rovinu takovou tu poetickou, že zpracovává ty karneval hodně, cirkusáky, svoje dětství, prostitutky, smetánku, vlastně všechny vrstvy, které máte. A druhá rovina jsou pak tyhle ty jeho historické filmy, ačkoliv taky nejsou typický a furt je v nich znát ten jeho autorský rukopis. Tak pojďme se k šoupnout takovýmu jeho prvnímu filmu, k těm hercům si povíme ještě něco potom. A nebo rovnou, to bylo lepší rovnou. Tady ta herečka nalevo, tak to je Giulietta Masina, která byla jeho celoživotní partnerkou a celoživotní můzou toho Federica Felliniho, byla to jeho žena. A vlastně obsazovali v drtivé většině svých filmů. Že Giulietta Masina takovým svým jako velmi dětským zjevem, naivním, většinou hrála takové naivní, trošku slaboduché bych řekl, charaktery. A tady ten švihák napravo, tak to je jako nejznámější, největší playboy Itálie v té době, vlastně 60. let, což je Marcello Mastroianni, který s Fellinim také velice často spolupracoval a budeme si o něm dneska ještě říkat. Že takové dvě herecké hvězdy, takže jak se vám teďka ke každému režisérovi říká nějaký herce, který byste se měli pamatovat, tak tady u Fellinim jsou to jednoznačně tyhle ty dva. Tak pojďme se vrhnout k prvnímu filmu, který mu udělal průlom vlastně do toho světového filmu, myslím, že La Strada, čili Silnice, tak byla oceněna i Oscarem za cizojazyčný film, který ten Fellini těch Oscarů za cizojazyčný filmy pozbíral jako hrozně moc. A tenhle ten snímek La Strada tak se věnuje vlastně osudu takové mladé, nevinné, životem nepolíbené, jednodušší slečně, kterou si vlastně koupí takový pouliční umělec Campano, takový velký hrubián, on si vlastně vezme od té rodiny, v podstatě si ji koupí a ona bude dělat asistentku a ona tak nějak jako s ním velice tím naivním způsobem jako poznává, co je ten život zač. Campano je velký hrubián a celý ten film je taková poetická sonda do života týhletý mladý naivky, která zjišťuje, o čem ten život opravdu je, za doprovodu tady tohohle hrubiána Campana. Ono to pak jako velice eskaluje, že ten Campano tak tu slečnu vlastně v průběhu filmu i opouští, nechávají na pospas životu a ona pak umírá, ona vlastně umírá na ulici sama, na podchlazení a ten Campano se to na konci dozvídá a jako uvědomuje si, co udělal za chybu, jak se vlastně hrozně choval k té jeho asistentce a nějakým způsobem jako prozírá na konci, ale už je pozdě. Na konci ona ta asistentka, kterou stvárnila ta Giulietta Masina, tak ta má takový jako románek v uvozovkách, ona se zamiluje do takového akrobata, kterého můžete vidět tady na plakátu, jak ho tam Campano drtí. No, Campana tak stvárnil populární hollywoodský herec Anthony Quinn. A tak tady do tohohle estrádního akrobatického umělce, tak ona jako se do něj v podstatě zamiluje, protože je úplný opak toho Campana. Ten Campano je pruďas, tvrdák, hrubián a tady toto je bohem. Je to bohem, který si užívá života. I ten jeho styl, on má takové známé číslo, kdy chodí na laně, takže riskuje ten svůj život, je velmi otevřený a vidí tu druhou stránku a velmi se do něj zamiluje. Nicméně Campano s ním má osobní problém a na konci ten Campano vlastně ubije k smrti. Jo. Takže takovéhle velice jako depresivní motivy jsou v tomhle filmu taky, ale celkově ten film, i když tam jsou ty věci zobrazení jako ošklivé věci, jako je třeba smrt a teda, tak je natočený furt takovým poetickým způsobem a svým způsobem jako i tyhle ty negativní věci jsou v tom filmu podány tak jako krásně, velice poeticky, ty smrti. Tak, toť film La Strada, Silnice, první Felliniho jako průlom na scénu světového filmu. Tak, další snímek, který je velice podobný té Silnici, bych řekl, svým tématem, tak je snímek Nights of Cabiria, čili Cabiry noci. Hlavní roli tady opět stvárňuje Giulietta Masina. A to je zase snímek prostitutky, nebo sleduje tu cestu prostitutky, která furt jakoby čeká s nadějí, že ten její život se změní. Ona furt čeká na nějaké toho vysněného pana božského, kterého prostě potká, on ji vytáhne z toho zmaru, z té ulice, aby si mohla konečně žít tak, jak si jako podle ní zaslouží. Ona žije dokonce v takovém malém karavánku a po ulicích se toulá městem, samozřejmě vždycky se zhlédne v nějakém muži. Vždycky si myslí, že ano, to je ten pravý a ten muž ní pak nehorázně zamete. Že to je opravdu depresivní cesta, opět vlastně prostitutky, která furt naivně čeká na tu skutečnost, která jí ten život změní. Bude ten život lepší, furt žije v té naději a ta skutečnost vlastně nepřichází do konce toho filmu. U konce filmu tak potkává takového vlastně
potkává i muže, se kterým to vypadá opravdu vážně, vypadá to, že se spolu i vezmou, nicméně ten muž pak sdělí, že je s ní jen kvůli penězům, takže zase se ocitá tam, kde začala, zase se ocitá na ulici a je vlastně doživotně odsouzena k tomuhle životu na ulici, protože pořád naivně doufá, že se objeví nějaká událost, který ten život změní a ona furt nepřichází. Že tohle takový jako náhled vlastně do života tady té vlastně italské prostitutky, která žije v té nejnižší vrstvě, která jako stále nadějně očekává něco, co nikdy nepřijde. Tak. Takový snímek, který je opět nejvíce experimentální na rozdíl od té silnice a od Kabyriných nocí, které jsou vyprávěny velice tradičně, tak je snímek 8,5, který je takovým stvárněním autorské a tvůrčí krize. Je to Fellinho asi nejosobnější film a má tam hodně surreálních motivů. My už vlastně v tomhle filmu občas těžko rozlišujeme, co je sen a co je realita, protože ten snímek je koncipován tak velice náročným způsobem, že občas nemůžeme rozlišit, co si vlastně ten hlavní hrdina představuje a co ne. Trošku přiblížím ten děj. Hlavní hrdina tak je režisér, který se jmenuje Guido, kterého opět stvárňuje tady Marcello Mastroianni, jak jsem říkal, velký italský playboy té doby. A Guido tak je režisér, který má za sebou úspěšný film a teďka prožívá tvůrčí krizi. On vlastně přijíždí do lázní, aby tam zrelaxoval a počítá s tím, že ho tam napadne nějaký námět na jeho nový film, co by mohl zpracovat a vlastně neustále jsou mu omílané vlastně názory veřejnosti. Pořád se ho ptají, tak co bude tvůj další film, pane režisére? A pořád je té veřejnosti vystavován, ta veřejnost od něj očekává, je vlastně vystaven velkému očekávání a skrz tu jeho tvůrčí krizi je to na jeho bedra jako velice těžká zátěž, jo, protože ten režisér je ztracen. Hledá inspiraci, jsou tam vlastně tři jeho osudové ženy, je tam vlastně jeho manželka, která je nevěrný, je tam následně milenka, s kterou si právě zajel do těch lázní, ta je velice energická a pak tam objeví takovou mladou herečku, která se stane jeho můzou a nějakým zdrojem inspirace, kterou stvárnila tehdy taky slavná herečka Claudia Cardinale, kterou můžete znát například ze snímku Tenkrát na západě. A celý ten film je vlastně hledání toho Guida, toho hlavní postavy, o čem bude další film. A celý ty 8,5 je vlastně o tom. My vlastně celou dobu s tím Fellinim jako čekáme, o čem ta 8,5 vlastně bude. Stejně jako Guido očekává, o čem bude ten jeho vlastní film. Takže je to velmi jako surreální sonda, autobiografická bych řekl, a nejosobnější ten Fellinho film, je on vlastně svým způsobem se takhle vyjadřuje k té tvůrčí krizi. A jsou je tam jako mnoho ikonických scén, začíná to vlastně s novou scénou, kdy ten Guido je vlastně v zácpě, je tam kolona, a on pak jako vyletí z auta a letí k nebesům, nicméně pak je tam držen, on je tam omotán lanem a je držen jako balon na vzduchu a vlastně slíží dolů na tu zem, tak takový ikonický otevírací záběr a konec toho filmu je takový slavný, jak vidíte tady tu konstrukci na plakátě, tak ten konec se vlastně odehrává v tomhle prostředí té konstrukce, kde se tam všechny charaktery filmu vlastně chytnou kolem ruku a na takovou cirkusovou hudbu tam tančejí. Takže opět, tohle je film, kterým se dá těžko vyprávět, o čem vlastně je. Na to si prostě člověk musí přijít sám. Není to tak lehký o tomhle filmu povídat, jako třeba ty Night of Kabire nebo La Strada, co se týče té dějové stránky, protože tady to máte přímo čaré, jo? Naprosto. Když to tady, to je prostě opravdu stělesnění těch myšlenek velice surreálních a na každýho ten jako film bude působit jinak. Ale jako většina režisérů, přijde mi, že tenhle ten snímek ocenují hlavně režisérové, a jako většina režisérů vám řekne, že tohle je jeden z nich nejoblíbenějších snímků, protože jim asi nějakým způsobem je blízký, jo. Protože to tematizuje, samozřejmě to téma, jaký to tematizuje. Takže 8,5, nejosobnější vlastně Felliniho film s Marcelem Mastroianem v hlavní roli. Ještě vysvětlím ten název 8,5. Ten 8,5 se to jmenuje kvůli tomu, že před tímhle filmem tak Fellini natočil 6 celovečerních filmů,
pak natočil vlastně do celovečerních filmů dvě povídky, čili jsme na čísle 7 a pak spolu režíroval jeden film. Takže 7,5 natočil do tohohle filmu a tenhle ten film je tady jako ten 8,5, jo? Takže tak, i takhle jako bez názvu film, už to jako v nás evokuje to, že to bude hodně osobitý, autorský, seriální film, v který ten autor vlastně zpracovává tu svoji krizi a snaží se s ní nějakým způsobem vytočit, bych řekl. Takže toť 8,5. No a tady jako asi jeden z nejznámějších snímků, snímek Sladký život La Dolce Vita, opět v hlavní roli Marcel Mastroianni, tady tu krásku je severská nádherná herečka, na jejíž jméno si nemůžu vzpomenout. A tohle takový pohled do života vlastně italské smetánky a velice ostře kritizuje tu smetánku za ty jejich návyky a způsoby. A dokonce vážně se tomu taková zajímavost, že tady vlastně charakter takového fotografa, který je paparazzi, jmenuje se Paparazzo a on fotografuje, že ho snaží se přistihnout hlavní jako hvězdy při nějakých skandálních věcech, fotí na ulici a ten týpek, ten fotograf tak se jmenuje Paparazzo a výraz paparazzi tak před tímhle filmem neexistoval. Výraz paparazzi, který známe dnes, tak se odvodil přesně od tohohle charakteru paparazza. Paparazzo, který vlastně tady v tom filmu fotí ty hvězdy, tak se odvodil, ten název se odvodil od tohle charakteru, takže vlastně ten film přesáhl sám sebe a v dnešní vlastně, v dnešní normální humoru dvou lidí, když užijete výraz paparazzi, tak mnoho lidí ani neví, že to pochází z filmu. Takže toť taková zajímavost, co se váže k tomhle snímku La Dolce Vita, taky velmi ceněný mezinárodně film, slavná scéna tady z té kašny. Tak, abych zmínil i nějaký z těch jeho historických filmů, tak je to snímek Satyricon a všimněte si, že on napíše nejenom Satyricon, ale Satirico de Fellini, čili Felliniho Satyricon a tenhle ten snímek tak je z antické doby, ze starého Říma a Satyricon tak trošku ještě řeknu, co byl Satyricon. Satyricon je vlastně nejstarší písemnost z Říma, která zaznamenává, jak probíhaly vlastně římský hostiny v té době. No, byla to pěkný prasáctví teda, protože ty hostiny byly fakt festivalem obžerství. Festival obžerství a všech hříchů. Takže na těch hostinách se hodně pilo, víno samozřejmě červené, hodně se tam jedlo. Nicméně, když už byly plný, tak co je lepšího udělat, než si strčit prsty do krku, vyblejt se a jít žrát znova. Takže tímhle způsobem tyhle ty pompézní hostiny v tom starém Římě probíhaly a ten Satyricon je nejstarší dochovaná písemnost, částečně, nedochovala se celá, která popisuje, jak ty hostiny vypadaly, co všechno to muselo obrášet, jaké tam byly obřadní rituály kolem toho. A Fellini tak v tomhle filmu zobrazuje, jak on si představoval ten Satyricon, jak si představoval tady ty velké římské hostiny. A taky si můžete všimnout, že tady jsou všechny jeho filmy černobílé, zatím a tohle už je snímek barevný, už je točil trošku v tom pozdějším období. A můžete si všimnout jako toho výrazného barevného líčení výrazných kostýmů, které se pravděpodobně v tom Řecku tehdy opravdu jako nosily. Každopádně tohle to je ta z Felliniho vize, jak by to mělo vypadat, jak to vypadalo podle něj v té době. Tak, toť byl Fellini a já se vás zeptám teda, protože myslím si, že k tomu Fellinimu určitě někdo z vás bude mít co říct, doufám, tak se vás zeptám, jestli mi k tomu něco ještě někdo chce mě doplnit, něco říct, něco, co jsem nezmínil, něco, co vám přijde pozoruhodný a já jsem to neřekl. Máte teďka slovo? Já myslím, že jsi to řekl asi všechno, docela pěkně. Dobře, tak jestli mě nechce někdo doplnit, nebo se k tomu jak vyjářit, sdělit nějaký své osobní zkušenosti s Felliniho filmama, tak já budu teda pokračovat za chvilku. No, já se nejvýznamnější u něj ta autobiografie, tam to se vlastně jako docela pěkně popsal, takže... Nebo nevím, jestli... No, přijde ti, že jsem něco vynechal, Barte, nebo mám se k něčemu vrátit? Já jsem teda nedával stopr pozor, já si k tomu ještě cítil, ale ty vlastně nějakou tu obsesi v těch cirkusech, to si nějak... Jo, já jsem se snažil zmiňovat určitě, že, jako, jo. Že ten cirkus má velký vliv, což teda samozřejmě, jak jsem říkal, promítá se to hlavně do toho snímku La Strada, což je celý z cirkusového prostředí, pak snímek Amarcord, který je vlastně autobiografický hodně a zpracovává Felliniho dětství, jejich první sexuální zážitky i čuchnutí k těm cirkusům a všeho možného, že určitě ty cirkusy hrajou velkou roli v tom jeho tvorbě. Hele, ještě vlastně tematická otázka. Já když jsem četl o Švankmajerovi, tak ten vlastně říkal, že
Vlastně Ferry neměl obsesi v tlustých ženách, ale já jsem to nějak jako, já jsem dělal asi 3-4 filmy a nějak jsem to z těch filmů jako nevypozoroval, tak jestli... Hele, je to v 8,5, tak tam je scéna, kdy tam vlastně malí kluci, myslím, že to je v 8,5, tak tam je scéna, kdy malí kluci přijdou za takovou prasnicí. Prasnicí, to je v Amarkordovi, že přijde za takovou tlustou trafikantkou, že to je taková jakože, jak to říct, no, taková jakože... No prostě je tam taková jako hodně taková scéna, při který jakože tam je ten kluk, který mu vlastně ten Amarcord je vlastně jakoby taková retrospektivní pohled do toho dětství toho Felliniho jakoby. A právě tam je taková scéna, kdy ona vytáhne ty svoje přednosti a on se z nich tak nějak jako porochňá, takže tam je jako docela, jestli to je pravda, tak tam je to jako docela zřejmý v tomhle tom, no. Jo, a já se teďka nechci vědět, protože já se teďka nechci vědět, aby si v Amarcord je barevnej, že jo? Jo, no to je... Tak já si nebavu ještě jednu scénu, a myslím, že to bylo v tom 8,5. A v tom 8,5 tak tam je taky scéna, tam mladí vlastně kluci, tak jdou za takovou ženou, kterou žije taky na okraji, která žije na okraji společnosti na takovém jako pláži a požádají tam o tanec, takový velice jako sexuální, oni ji zaplatí a je to opravdu jako tlustá boubelka, která jim tam pak začíná jako tancovat, jo, takže určitě asi, jestli to Švankmajer říkal, tak na to něco bude. A mimochodem k tomu Švankmajerovi ještě je to vnuklo jednu myšlenku, že jak Fellini, tak Bergman, tak to byli tady u nás i v Česku jako velice populární autoři, i za socíku, protože třeba když se bavím s babičkou, někdy bavím, tak babička tomhle má nakoukaný, protože se tady u nás promítalo. Takže tyhle ty autoři, jak Fellini, tak Bergman, tak mají u nás v Česku jako velkou tradici. I ačkoliv tady byl socialismus, tak ty filmy se tady promítaly, a což je i důvod, proč ty filmy Felliniho a Bergmana hodně tady lidí v Česku zná. Jsem chtěl, to mě tak jako napadlo, že tady byli jako jedni z mála těch zahraničí režisérů, když už tady nebyli moc ty americký, tak se k nám dostali aspoň tihleti autoři, takže ta starší generace na to chodila do kina, jako naši babičky a dědečci a teda. Jo, každopádně super, děkuju za doplnění. Má ještě někdo něco, Kubo třeba? Něco jsem zapomněl? Nic mě nenapadá, asi to všechno. To stále. OK. Tak paráda, hele, tak já si skočím doplnit vodu a dám si chvilinku pauzičku a jsem tady za minutku a půl, tak mi dejte chvilinku a pak se vrhneme na, tuším, že poslední tři autory, který nás čekají. Tak hnedka jsem tady. Tak jsem zde a můžeme se do toho vrhnout, můžeme pokračovat. Tak, momentík, já se nakliknu na tu prezentaci. Tak, teďka se pojďme podívat na autora, který je asi podle mě nejméně veřejnosti známý z těch všech, je to Michelangelo Antonioni. Ten Antonioni tak točil hodně pesimistické a intelektuální filmy. On začínal točit trošku v tom duchu toho neorealismu, nicméně později se od toho jako jednoznačně odklonil. A našel jsem takový krásný citát od Umberta Eka, jako postmoderního spisovatele známýho, který říkal, že ty Antonioniho filmy tak jako by se skládaly z přestávek v hlavním vyprávění, což je jako nádherná charakteristika, protože ten Antonioni tak dává tu hlavní zápletku stranou
a soustředí se hlavně na ty pochody, na pochody jako těch hlavních postav a hlavně na prožitek toho okamžiku. Takže jako u něj ty zápletky hrajou v podstatě druhořadou roli, jo. Upozaďuje ten děj a soustředí se vlastně na to vnitřní napětí těch jako hrdinů a ty filmy jsou jako velmi jako pomalý, meditativní a většinou jsou ty jako zápletky velmi banální, ale nehrajou tam tak velkou roli. Michelangelo Antonioni tak byl Ital, nejdříve točil filmy v Itálii, takový první snímek, kterým jako prorazil hodně, tak je snímek La Ventura, čili snímek dobrodružství. Jsme takový jeho nejznámější snímek, tak už pak natočil v Británii, což je snímek Blow Up, čili zvětšení, ne, to první film v Británii, a pak už točil jenom v zahraničí, už nikdy netočil v Itálii vlastně zpátky, byl takový jako jeho nejcennější film. A já když jsem četl nejdřív, moje zkušenost vlastně s tím filmem, tak když jsem vlastně si četl, o čem to bude, že to je vlastně o fotografovi, který fotí v parku a vyfotografuje vlastně omylem náhodou, vyfotografuje vlastně vraždu a pak následně zjišťuje na zvětšeně těch fotkách, kdo to je, tak to zní hrozně atraktivně, že se tohle to bude řešit. Nicméně v tom filmu o tom vlastně vůbec nejde. V tom filmu by vlastně, a jak přesně řekl ten Umberto Eco, ten snímek se stává v přestávkách v hlavním vyprávění. Takže my vlastně vidíme toho našeho hlavního hrdinu, který je fotograf, je to modní fotograf, tak my ho vlastně vidíme, jak furt někde chodí, putuje městem a spíš se jako soustředíme na prožitek toho aktuálního okamžiku. Je to velmi pomalé. No a tady ta hlavní zápletka toho, že on vyfotí náhodou vlastně vraždu, zaznamená ji na ten foťák, tak je pomíjivá. Oni tam vlastně, není to ústřední motiv toho filmu a stane se to hlavně hrozně pozdě, jo. A v tom filmu je pak krásná závěrečná scéna, kde on tam vlastně potká skupinu mimů, kteří tam hrajou imaginární tenis. A ta imaginární skupina, ten míček, imaginární, nemají rakety ani míček, tak oni ho odpálí a dělají vlastně, že ten míček se jim odkutálil a chtějí potom hlavním hrdinovi našem, který je ten fotograf, aby jim ten míček hodil zpátky. A on na tu jejich hru přistoupí, vezme ten imaginární míček a hodí jim ho. Takže jak jsem říkal, ty snímky jeho Antonioni jsou velice intelektuální a soustředí se spíš na prožitek toho okamžiku a je hodně těžký o nich mluvit. A upřímně řeknu vám teďka na rovinu, Michelangelo Antonioni je také režisér, ke kterému nemám moc vztah. Nenašel jsem si k němu cestu. Snažím se o to, ale nejsem ten nejpovolenější člověk, který by vám tady začal analyzovat. Rozhodně ne. Takže spíš vám dám nějaký velice povrchní informace o těch jeho snímcích, ale rozhodně to bude mít nějaký jako menší rozbor, větší rozbor, za to se omlouvám. Nicméně ten Antonioni mi tak jako nejmín sednul z těch autorských režisérů. Další z těch jeho filmů, který on točí vlastně mimo Itálie, tak je film Zabriskie Point a vlastně to se odehrává v éře hippies, je to takový velmi revoltující snímek a vlastně hlavní hrdinka tak prožívá takový krátký, takový svobodomyslný veliče jako románek s tady s jedním tím revoltujícím studentem. Mimochodem, ten student tak je souzený za protivládní jako demonstraci, protože tam zabije policistu. On zabije policistu a za to je pak jako stíhaný a souzený. A se s ním prožije takový románek, soustředí se na to moment, je tam taková známá scéna, kdy se tam milujou v písku a vlastně oni se teda pomilují, zažijou spolu těch krásných jako pár chvil a pak si každý jdou vlastně svou cestou a on ten její vlastně přítel v uvozovkách přítelstvímstva, si jako prožije ten románek, tak je tuším, že tak je tam pak zastřelený nebo je vlastně vzatej do vazby, tak se nejsem úplně jistý. A ta hlavní hrdinka tak pak vlastně přijíždí na konci k takové jako moderní americké vile. A ta modernistická vlastně vila tak pak exploduje jenom v její v hlavě a vidíme tam jako velice detailní slow motion záběry, jak tam explodujou vázy, vidíme tam z různých pohledů, jak ta vlastně budova modernistická exploduje. Nicméně všechno se to odehrává v její hlavě. Pak se ta budova jakoby složí zpátky a je to takový jako symbol té jako Ameriky, té jako revolty.
A těch obecně, těch jako nepokojů, který v té době v té Americe byly, revolty, hippies a tedy, a tady ta jako ta vybuchující ta vila, tak nějakým způsobem jako symbolizuje vlastně boření jako té tehdejší kapitalistické jako Ameriky, která je zmítaná přesně těma revoltujícíma lidma, že to film Zabriskie Point. A další zmíním třeba snímek Povolání reportér s Jackem Nicholsonem, který se vlastně zaplete do pašování zbraní. A ten snímek tam má takovou jako známou pasáž nicotnou, kdy ten Jack Nicholson tam uvízne vlastně v poušti s karavanem a neví co dál, tak je opět zase velmi pomalý film. Takže u toho Antonio si pamatujte, že opravdu točí ty pomalý filmy, velice intelektuální, ty filmy nejsou důležité svojí zápletkou, ale spíš tím jako prožitkem toho aktuálního momentu, velice meditativní. Ten děj jako upozadňuje ten děj a soustředí se hlavně na to napětí, co se odehrává v těch jako postavách velice meditativním jako pomalým způsobem. Tak, toť Michelangelo Antonioni, toho jsem projel fakt jako velice rychle, protože netroufám si k němu říkat něco co víc, protože na rovinu tomu umělci si stále hledám cestu a necítím se jako povolený člověk, který by o tom měl mluvit. Proto se zeptám spíš vás, jestli má někdo rád třeba Michelangelo a dokáže mi tady ještě hodit něco, co jsem nezmínil, budu za to jedině rád. Tak teďka máte slovo, jestli se k tomu někdo chce vyjádřit. Pojďte do toho. Jo, tak já od něj viděla tu Zvětšeninu a Zabriskie Point a nevím, jestli to teda někdo jiný, ale musím říct, že se mi líbil víc ku podivu Zabriskie Point, protože ve Zvětšině mě srala ta hlavní postava. Mě ten fotograf celou dobu fakt jako štval takovým nahrázným způsobem, že jsem měla dokonce chvílema jako pocit, že to vypnu a že se na to už jako nebudu koukat, jak mi byl nesympatický, ale to je asi spíš jenom takový můj jako subjektivní pocit. A jinak já jsem se ještě jako někde, jsem si ho jako trošku studovala, protože jsem na něj psala rozbor na ty jeho filmy a zjistila jsem, že on před tímhle s tím, než točil vlastně hraný filmy, tak točil dokonce i dokumenty, což se hrozně odrazilo v jeho hlavních filmech, protože ono to je vidět, že on ty postavy fakt jako natáčil takovou dost jako pozorovatelskou i metodou, že fakt jako nás zasvětí hodně do té postavy a celou dobu ji vlastně jako tím filmem jako pozoruje i vlastně to využívá v těch záběrech, že natáčí, nevím, jako dejme tomu, bych to řekla, třeba je občas i tak jako špehuje, že třeba je jako tou kamerou snímá přes nějaký objekt nebo přes sklo nebo v odraze, takže to jsem jenom chtěla jako říct, že má takovou hodně jako pozorovatelskou metodu a využívá tyhle postupy u toho. Určitě děkuju za doplnění, skvělý doplnění, děkuju moc, super, díky moc. Tak já se budu přesunout teda dál, díky moc za doplnění ještě jednou, byla to paráda. Tak teďka se šoupneme k vlastně francouzskému autorovi Robertu Bressonovi. Mimochodem, jestli vám něco říká jméno Henri Cartier-Bresson, slavný fotograf, tak to je jeho bratříček. Dobráchové, jen se dal k fotografii, druhý se dal vlastně k filmu. A Robert Bresson tak tvoří jako dlouho, opět, jako většina těch autorů, který jsme tady probírali. Robert Bresson tak tvoří vlastně od 40. až do 80. let. Nicméně točí jako velmi malé množství filmů a natočí něco okolo 10 filmů. Takže to velký protiklad oproti tomu Bergmanovi třeba, který solil jako film za rok, že Bresson. A ty Bressonovy filmy jsou velice specifický, hnedka vysvětlím proč. Ten Bresson tak měl hrozně zajímavý, jako hrozně zajímavě pracoval s hercema. On vlastně pracoval výhradně s nehercema, nechtěl tam herce a on ty takey, ty záběry opakoval třeba 20krát, 30krát, opravdu jako neskutečný množství takeů, protože on nechtěl, aby ty herci hráli, ale aby se zautomatizovali. On chtěl ty herce nejvíc zautomatizovat, aby prostě jeli na autopilota bez jakýchkoliv emocí a citový zabarvenosti, aby jen jako suše vykládali a přednášeli vlastně ty jejich monology a repliky. Takže ta jeho práce s hercem je velice specifická. Je hrozně zajímavý, že tenhle ten autor, který vlastně prošel 60. letama, kdy vlastně ve Francii bujela nová vlna, Truffaut, Godard, Chabrol, hrozně jako moc autorů francouzské nový vlny, tak on si jako k tomuhle ani nepřičichnul a držel si furt takový ten svůj velice solitérský přístup a vlastně nechal se něčím ovlivnit. On si vlastně ty filmy celou dobu točil po svém tak, jak chtěl. Ty jeho snímky tak velice často jsou doprovázeny nějakým vnitřním monologem těch hlavních postav a ty zápletky jsou taky velice prostý. Ty jeho filmy jsou podaný tak, že on nám ukáže jenom ty nejdůležitější věci. On se jako nezabývá moc nějakou jako vatou. On nám opravdu ukazuje jen ty důležitý věci,
Rovnou se ukážu na příkladu, třeba tady na příkladu filmu Kapsář. V tomhle, v žádném filmu na světě neuvidíte více záběrů detailních na ruce, protože je tam jako velice svěžně a krásně jako nasnímáno to, jak ty kapsáři pracují, jak jako kradou vlastně ty peněženky z řad nevinných lidí. Tak tady to je hlavní hrdina veprostřed a ten jeho výraz, jak vidíte, tak se přes celý film nezmění. To je hrozně zajímavé na těch Bretových filmech, že s čím se učí ta automatizace, že ačkoliv ty postavy jsou naštvaný, tak drží pořád takovýhle poker face jako Buster Keaton a velice suše vykládají vlastně ty svoje hlášky. A film Kapsář tak se věnuje vlastně osudu takového jednoho muže, který se cítí nedůležitý. On si myslí, že v tom světě jako nikdo ho nebere v potaz, nemá tam tu důležitost, ale ten Bretson nám nikdy nedá jako pohled takhle detailní jako do té jeho hlavy. To si už musíme jako vyfabulovat. On nám tam jako sice máme vnitřní monology, ale ty jsou jako velice přímočary. On nám třeba řekne, ten hlavní postava, OK, tak teďka jsem se naučil od tohohle vrchního chmatáka, tady ty jeho super metody. A jako ten jeho, jako, že by nám ta postava vyloženě říkala, jak se cítí, to ne. On nám jako opravdu dává, já bych to charakterizoval trošku jako když píše Hemingway. Když píše Hemingway, tak on vám opravdu dá jen takovou tu špičku ledovce. On jako píše velice přímo a stručně a podobným způsobem mi přijde, že ten Bresson jako filmuje. Dokonce tam je i pasáž, kdy ten chmaták, ten hlavní postava, ten kapsář, tak nastoupí do vlaku, odjíždí do Paříže. A normální filmař tak by vám většinou ukázal, co v té Paříži dělá, nějakou změnu prostředí. Bresson tam dá asi jako 30-sekundový záběr na zápisníček, kde si ten hlavní hrdina píše do zápisníčku a řekne nám, že byl sice 2 roky ve Francii, těžce si tam viděl nachmatal mění, ale pak to všechno rozfofroval za ženy a za párty a proto se vrací zpátky do Francie. On byl ve Francii a jel do Londýna, teďka jsem trošku spletl, pardon, byl ve Francii, v Paříži a odjel do Londýna a teďka, protože v tom Londýně všechno si rozfofroval už, tak se vrací zpátky do Paříže. No a normální jako filmař by vám většinou ukázal, co se dělo jako v tom Londýně. A ne, Bresson prostě stručně shrne 2 roky života na 30 sekundách zápisníku, on se pak vlastně vrací zpátky do Paříže a spadá opět do toho samého života, jo, protože pro nás není podstatný, co dělal jako tam. Pro nás je důležitý ten jeho kapsářský život tady v té Paříži. Takže takovýmhle způsobem ten Bresson točí. Mimochodem ty dopisy a deníky a ty záznamy tak hrajou jako velkou roli v těchto filmech, což samozřejmě je i spojený s těma vnitřníma monologama. A velice často on má velice jako dominantní zvukovou složku. On sám jako říká, že když něco může odvyprávět jenom skrz jako zvuk, tak to udělá. Což je krásně vidět tady ve snímku MN Escape, čili k smrti odsouzení uprchl. Krásně nám hnedka řekne, co bude tématem filmu v tom názvu. A ta scéna začíná tím, že vlastně policisté odvážejí tohohle hlavního hrdinu autem do vězení. A my začínáme záběrem na kliku, ta kamera pak přejíždí na detailní tvář toho hlavního hrdiny, který přemýšlí o útěku. Nepadne jediné slovo, on tak jako pošilhává po té klice. Následně se kamera přejede doleva, kde vidíme policistu, který má zapoutovaného dalšího zločince, kterého veze na své pravé straně. Pak se kamera zpátky obrátí na toho našeho hlavního hrdinu a on cítí jen skrz ten obraz, cítíme, že má furt šanci uniknout. Pořád může uprchnout, protože není přikšírovaný k tomu policistovi. No a vyčká na moment, kdy teda může, otevře dveře a vyběhne. No a normální filmař by většinou ho ta kamera sledovala na tom jeho útěku. Bresson ne. Bresson zůstane s kamerou v tom autě, nehybně, staticky, a jenom nás doprovází vlastně zvukový podkres výstřelů, jak střílejí po tomhletom muži, který teďka uprchnul, a vlastně kroky, jak ho vedou zpátky do toho auta, on pak zpátky se vrací do toho obrazu, nasedá do auta a to auto odjíždí. Takže takovýmhle způsobem jako výborným, jen skrz tu zvukovou složku nám vlastně ukáže, co se stane. A což mi okam hezky koresponduje s tím názvem, jo? Protože teď je to jako trklo. Ten film se jak smrti odsouzený uprchl a on hnedka na začátku filmu tak začne prchat z auta. My si myslíme, že jako uprchne a celou dobu bude na útěku, jenže on nás tak fakt tím během pár sekund vyvede s omyl tím, že ho zpátky do toho auta přivede. A celý ten film pak se věnuje tomu, jak on je vlastně ve vězení a připravuje se na ten útěk velice jako detailním způsobem.
A opravdu sledujeme jenom jeho přípravu na útěk a pak tam přichází takový jako zvrat menší, že do té jeho cely tak jako přijde vlastně mladý člověk a on si není jistý, jestli mu má věřit nebo ne, jestli se jako mu svěří s tím plánovaným útokem, útěkem nebo ne. Protože často se dříve dělalo, že nastrčili k tomu věznovi třeba špeha, aby na něj donášel, přesně z těch důvodů, kdyby se chystal utíct. A ten hlavní hrdina se nakonec rozhodne, že mu bude věřit, což mu i zachrání život, protože na útěku pak s tím druhým chlapcem, tak on mu chrání život. Takže jako takovýhle minimalistickým, velice minimalistickým způsobem ten Bresson vlastně využívá té filmové stylistiky a tím je jako velice unikátní. A další snímek, který zmíním, tak je třeba snímek Mušet, čili Muška, což je vlastně pohled do života takovéhle té holčičky, která má masné vlásky a je takový vyvrhel společnosti. Je to vyvrhel společnosti, nikdo ji vlastně nemá rád, je to opravdu depresivní jízda, její otec je alkoholik, její matka je nemocná, má malého brášku, od kterého se musí starat, a ve škole je terčem posměchu právě ať už kvůli třeba jejím vláskům. A nicméně tahle ta slečna tak pak prožívá románek s dospělým mužem, dokonce takovým jako myslivcem. A ten film pak končí jako depresivní událostí. Ten Bresson tak se vyžíval, že velice často tak ty jeho filmy končily sebevraždou. A tady je taková jako velice, jak bych řekl, jako poetická sebevražda, kdy se ta muška, vlastně ta hlavní slečna, ta hlavní dívka, tak se vlastně jako udělá ze sebe, jako kdybyste šli válet sudy, dáte si ruce takhle na ramena, zakřížíte a jdete válet sudy a ona se těma sudama vlastně svalí do potoka a tam se utopí. Takže takhle způsobem vlastně jako poetickým způsobem se až zabije. Je to tak jako hezky natočený, že ani nejste šokovaný jako tou sebevraždy, jo? Tak takovéhle jako věci ten Bresson zpracovává. A v těch jeho filmech, v těch jeho pozdějších filmech, tak už třeba ani moc nepoužívá hudbu. Ta hudba je většinou jako diegetická, ale to až pak jako v těch jeho pozdějších filmech, třeba jako ve snímku Peníze. V těch původních, tak ta hudba normálně hraje. Nicméně pamatujte si, že on má jako velký důraz na tu zvukovou složku a ne v podobě dialogu, spíš v podobě jako ruchu, že co můžu odvyprávět skrz zvukovou složku, tak to udělám. Přesně jak jsem jako vám dával příklad z toho Odsouzení k smrti uprchl. Tak, další snímek, který zmíním, tak je třeba Hazard Baltazar, teďka si nepamatuju český překlad, co je Baltazare, nebo něco takového. Dohledajte se pak, když tak, a originální název je Auhazard, Balthazar. Originální je, myslím, že teda ten český překlad, tak je, myslím, že fakt, co pak se děje, Balthazara, nebo něco v tom smyslu. A tohle je vlastně taková sonda do života oslíčka, ke kterému je každý ošklivej. Vidíme tam, jak se skrz ten oslíčku v život k němu každý majitel chová ošklivě a nakonec se dostává tady té dívence, která pro ně najde pochopení a konečně jako se k němu někdo chová hezky. Takže vidíte, že ty jeho filmy jsou jako velice prostěnký, co se týče jako tý jako zápletky, velice přímý a jsou natočený tak jako osobitým stylem, že jako Bresson je těžko napodobitelný. Tak, super. Tak a poslední filmař, jo, ještě pardon, já jsem se nezeptal, máte někdo něco k Bressonovi? Nějaký milovník Bressona, který by mě chtěl doplnit s něčím tady? Pokud ne, tak se vrhneme teda na posledního filmaře, kterým je podle mě takový divácky nejvstřícnější s tím Kurosavou, jak říkal Kuba, tak Kurosava. Tak Jacques Tati je vlastně jedinej filmař z těch všech, který točil ryzí komedie vizuální. Jacques Tati tak je velmi pozoruhodný filmař, protože on natočil vlastně 5 celovečerních filmů jenom v rozmezí asi 20 let. Jacques Tati tak začínal jako clown a mim, takže to se pak jako velice jako odráží v těch jeho snímcích. Jacques Tati tak natočil vyjmenuté jeho filmy, on natočil nejdřív na konci 40. let film Jede jede poštovský panáček a pak on si vytvořil takovou postavu pana Ilota, kterou si sám hrál, on hrál, v každém filmu hrál vlastně hlavní roli z těch 5 celovečerních. A ten pan Ilot vypadal přesně takhle, měl takovou čapku a měl dýmku a vlastně charakter, jako znak toho pana Ilota, takže je velmi takový, je to nešika, je to prostě takový laskavý nešika, který když se dostane do styku s moderními věcmi, třeba jako s elektronikou, varnou konvicí a takovýhlema věcma, nebo s nějakou moderně zařízeným domem, tak většinou si neumí s tím poradit a ta moderní technika hraje je spíš proti němu. Vůbec si s ní nerozumí, je takový prostě nešika.
o čem si povím potom. Takže tady toho pana Ilota představuje v prvním snímku s panem Ilotem, jsou prázdniny pana Ilota. Dále, kde vystupuje opět postava pana Ilota, tak je film Můj strýček. Pak je snímek Playtime, asi jeho jako nejcennější umělecky z roku 67. A pak snímek Traffic, který natočil pak v 70. letech. A to je všechno. Natočil více filmů, natočil pak ještě, pravda, jeden televizní film, Parade, což je taková klonská přihlídka, nicméně těch televizních filmů natočil jen 5. A pamatujte si, že poštovský panáček, tak tam hraje hlavní roli pošťáka, nicméně neřadí se to k těm dalším 4 filmům, kde sledujeme osudy toho pana Ilota. Nicméně nemyslete si, že ty vlastně filmy s tím panem Ilotem takže na sebe nějak navazují. Ne, ne, ne. Je tam vlastně jenom stejná ta postava toho Ilota. On jako velice navazuje na tradici takové té klasické americké grotesky, jako třeba na Bustera Keatona nebo Charlieho Chaplina. On si vytvořil spíš takový jako archetyp, kterému říkal pan Ilot, a on se ušel nějakou tu personu a vyskytoval se v těch jeho filmech. Tak první snímek, který natočil, jak jsem říkal, tak je Prázdniny pana Ilota, který je vlastně celý o tom, že vlastně pan Ilot přijíždí s ostatními účastníky zájezdu na dovolenou k moři a svým nešikovným způsobem jim tam vlastně otravuje život, bych až řekl. Nicméně je velmi laskavý. Ty jeho filmy tak jsou velmi málo mluvné. Je tam hlavně důraz na tu vizuální komiku, takže jako bere si spoustu z toho jeho předchozího povolání vlastně mima, bere si spoustu ty americký grotesky a jako minimální zdroj vtipu jsou ty dialogy tam jsou většinou pro vyplnění. Ta komika tak vždycky jako vychází hlavně z toho vizuálního vtipu, ale ty jeho filmy ty vtipy nejsou takový, že byste se řechtali a popadali za břicho. Ty jeho filmy jsou spíš dále tak, že vlastně celou dobu na ty filmy koukáte a smějete se, jak je to vlastně hrozně geniální a krásný. Je to jako velice laskavý a líbezný, neagresivní humor. Je to jako velký rozdíl oproti třeba cholerickým humoru a Defineho, jo, který nastoupil kousek potom, k tomu si pak ještě něco povíme. Jo, takže ten jako humor je velmi laskavý a hlavně vizuální. Jo. Takže toť film Prázdniny pana Ilota. Další snímek, který natáčí právě potom v 50. letech, tuším, že to je rok 53, to je snímek Můj strýček, můj osobně nejoblíbenější. A tady je nejvíce vidět ten jako střet toho pana Ilota s tou moderní dobou. Pan Ilot tak je strýček takového malého chlapce, který žije s rodinou přesně v tomhle moderně zařízeném baráku, bytě, jako modernisticky stavěném, architektonicky i vymoženostmi. Nicméně ten jeho strýček, ten pan Ilo, tak je výrazný protiklad. Ten bydlí naopak na takovém tom předměstíčku, má tam svůj domeček, má tam ty farmářské trhy, každý den si tam jde koupit ovoce, ty lidi se tam spolu baví a je to velice jako odlišný pohled těch dvou světů. Takže on bere toho svého vlastně synovce vždycky do toho svého neighborhoodu, když to tak řeknu, a ten jeho synovec tam konečně jako zažívá ty krásy toho právě jako života. Ten film je vlastně tak jednoduchý, přitom vypráví o tom nejdůležitějším, o tom jako zažít si ten život a nebejt uzavřený tady v moderní škatulce vlastně toho modernistického baráku u svých rodičů, který se snaží vždycky jako zapůsobit na veřejnost, na lidi, kteří si k ním zvou. Tam je jako strašně, strašně takový vtipný opakující se vizuální gag. Jak vidíte tady tu rybu, tak ta ryba jakoby ze sebe stříká fontánu, vystříká vodu, je to jako fontána, že jo? A ty rodiče vždycky, když má někdo přijít, tak tu fontánu zapnou. Nicméně, když má přijít ten strýček, tak tu fontánu ani nezapínají, protože na něj se nemusí ani pokusit zapůsobit. Jo? Takže a opět říkám, málomluvný film, veškerý humor pochází vlastně z toho vizuálního, z té vizuální stránky. A už tady začíná Tati hodně pracovat s druhým plánem, takže on vlastně vám tam servíruje 2 gagy naraz. Čili my sledujeme v popředí jeden gag a v pozadí, tak tam udám jako příklad třeba scénu, kdy si vlastně ten táta toho malého chlapce, tak si tam povídá o business plánu s nějakým týpkem, který si tam přizval, povídají si v prostředí vlastně na pravou části obrazu a pak v levé části obrazu vzadu, tak vidíme, jak tam pan Ilo vlastně nešikovně rozstřihal vlastně živej plot a teď se to tam snaží opět nešikovně jako opravit s tím synovcem. Takže už tady začíná pracovat tady s tímhletím jako víceplánovým gagem, který pak dovede k dokonalosti vlastně ve filmu Playtime, což je jeho magnum opus. Ten film je jako stál zatím nejvíce peněz, byl neuvěřitelně nákladný.
točil se vlastně na 70 mm film, k čemu se pak ještě dostanu. Takže vlastně tohle to byly všechno vlastně v akademickém formátu filmy a tady už experimentuje s tím širokouhlým formátem. Mimochodem tady ten snímek, můj strýček, tuším, že jsem řekl, že to bylo roku 53, ale spletl jsem se, to bylo myslím roku 58. A ten snímek Playtonu je točený až roku 67, takže vidíte, že tam byl jako velký rozestup mezi tím, než natočil ten další film. No a snímek Playtime tak je jako neuvěřitelně pozoruhodný tím, že tam v tom snímku není jeden detail. Tam máte v podstatě furt celky a on jako toho širokouhlýho plátna opravdu využívá na maximum, protože on vám na tom, v tom plátně, tak on vám tam rozmístí třeba jako 6 různých gigů na jednou. Takže třeba tady prostě, a je to je nemožný to vlastně pochytat všechno na jednou. Takže vlastně sledujete tady pana Ilota, který vlastně kouká, nicméně ta hlavní akce, tak se odehrává třeba až někde takhle tady, jo, mezi těma boxíkama, kde jsou zabraní ty pracanti. A ten snímek je tímhle hrozně zvláštní a abych přiblížil trošku téma, jak říkám, ty jeho náměty, tak jsou, se dají shrnout do jedné věty. Tady, pan Ilot jede na dovolenou, pan Ilot prožívá se svým synovcem dobrodružství a tady je to pan Ilot jede do města. A tady je velký střet právě s tím modernistickým městem. Jack Tati tak dokonce si vystavil jako vlastní betonové město pro účely tohohle filmu, aby to tam mohl natáčet, které se jako pojmenoval Tativil. A bylo to velmi nákladné a točil v tom tam ten film, který jako hodně hnané do takový jako zelený, šedivý barvy. A je tam právě velký rozpor s tím moderním světem. A ten pan Ilot tam nerozumí si s tou technikou, třeba tam jsou takové křesla, které se jako vždycky splasknou a on si na ně neumí sednout a podobně. Zapomněl jsem říct, samozřejmě k té vizuální stránce tak patří i vlastně ta zvuková složka, která jako většinou to podporuje nějakými jako vtipnými ruchy, což je nejvíce vidět tady v tom playtimeu, protože on vlastně tam svým způsobem ty moderní hračky, takhle tam zesměšňuje tím, že jim dá nějaký jako naprosto absurdní a vtipný zvuk, což je nejvíc vidět právě u těch moderních sedaček, na který si vždycky sednul, tak jako splaskne, udělá takový zvuk, jako jestli ten člověk prdnul, jo. Takže jako takovýhle věci on to vlastně dává na odiv tomu diváku. Je tam taková slavná pasáž, asi 40-minutová, která se odehrává při vlastně otevření restaurace. A je hrozně zajímavý, jak on to tam podává, protože on tam vlastně ukáže, jak ta doba moderní je hrozně rychlá, takže nějakým způsobem má to nějaký přesah, protože vlastně na začátku filmu tak my vidíme, jak se ta restaurace staví. Uprostřed filmu tak je tam ta 40-minutová pasáž, kdy ta restaurace otevírá. A na konci filmu tak už je tam zase záběr, jak se ta restaurace zavírá, jo. Takže takový rychlej koloběh a je to vlastně všechno během jednoho dne. To je taková jako absurdita té dnešní uspěchané doby. No a ta scéna ta sekvence v té restauraci je podle mě jedna z nejlepších, jako nejlíp zrežírovaných scén jako vůbec. To je neskutečný, protože my tam máme vlastně asi 7 opakujících se gagů najednou, x postav a ten Tati nám je předkládá takovým skvělým způsobem, že my si každou z nich vlastně zapamatujeme. A je hrozně zajímavý, jak on vlastně toho diváka vede. Tam je jedna scéna, kdy tam je takový taneční parket a od nás tam nejdřív vlastně ukazuje pozornost, nejdřív strhává pozornost na pár veprostřed, který tam jako velice zmateně tancuje. Pak tu pozornost přenáší trošku doprava, jelikož se tam otáčí další pár a jeden z těch pánů tak má na zádech obtisklej takový tvar z těch židlí. Ty židle, když jste si k ním sedne, tak se vám tak obtiskla taková korunka. Takže on tu naši pozornost strhává zase do pravé části obrazu. Nicméně v tu chvíli už tam prochází zase číšník s dortem, takže ty naše oči se zase přejdou úplně na jinou část obrazu, v čem je jako neskutečný a tenhle ten film má obrovský potenciál ho vidět znova a znova a znova, protože tam furt budete nacházet vlastně nový věci, nový gegy. A bohužel tady ta věc, byly na tehdejší diváky moc, ten film propadl, jako opravdu propadl a tomu Tati mu vlastně zlomil vlas, jo. Byl extrémně drahej a Tati bazíroval na tom, že ten film se musel výhradně promítat ten v kinech se 70 mm promítačkou, aby se využil plný potenciál toho velkého plátna a aby ty gegy jako vynikly. Nicméně ne každý kino mělo, že jo, náklady na tohle, na 70 mm promítačku. Takže ten film se nepromítal ani v moc kinech. U diváků neměl úspěch s tím, že tam nebyli schopni vlastně pochytat
ty věci. A další věc, proč ten Tati jako tak zapadl, protože v této době, v 67., tak už dávno tady jako ve Francii králuje Louis Dauphiné. A Louis Dauphiné tak už tady má dávno rozjetý četníky. A ten Dauphiného humor je prostě cholerický, ho zná, takový urputný cholerický dědoušek, který se vždycky naštve nad něčím. A v té době jelo tohle, takže proti tomu ten jako laskavej Tatiho humor už nemohl obstát a prostě vystřídalo tahle ta nová generace v podstatě těch jako komiků, ať už to byl Louis Dauphiné nebo Jean-Paul Belmondo pak v těch jeho akčních komedií. Nicméně teda Jacques Tati tak po tomhle enormním jako propadáku tak natáčí ještě jeden celovečerní film Traffic, který už je opět v tom klasickém vlastně 4:3 formátu a tady už byl hodně omezovaný, nedostal takový kapitál, už nemohl experimentovat s těma více plánama a ten film je takový jako, není to ústupek od kvality, ale prostě nevyužívá to plný potenciál toho režiséra, který mohl mít, kdyby mu dali tehdy jako šanci. Ten film, ten Traffic asi nejslabší z těch všech pěti. Takže to byl Jacques Tati, který pak vlastně natočil těch pět filmů, že je pak ještě dlouho, nicméně už netvoří. A říkám, tu svoji kariéru tak jako smutně uzavírá takovým tím televizním filmem Parade, přehlídka, kde jako má taková estrádní výstup různých klaunů. Nicméně Jacques Tati rozhodně doporučuji, jestli fakt chcete k tomu maturitě něco, co je nenáročný, je na rozbor, co se týče té psychologické stránky těch postav, je takový laskavý, je to hodně divácky vstřícný, jak toho Jacques Tati jako rozhodně doporučuji. Už jen to, že natočil tak málo filmu, tak můžete shlídnout celou jeho kinematografii a pokryjete tím vlastně krásně těch 15 minut. Tak jo, tímhle dneska končíme teda. Doufám, že jsem probral všechno, co jste chtěli. Ještě se zeptám, jestli někdo chce doplnit Jacques Tatimu, a jestli ne, tak já pak ještě řeknu nějaký konečný slovo a můžeme to dneska uzavřít. Tak teďka se ptám, chce někdo doplnit? Ke všemu třeba klidně, co jsme dneska říkali. Popsal bys toho pana Hota, nebo jak se říká, jako naivního, nebo jak bys ho popsal? Já bych ho na jako takovýho laskavýho, nešikovnýho blba. Jako on je hodnej, ten chlap není zlej, ale prostě nešikovnej. Je nešikovnej a naivní. Naivní bych ani neřekl. Já bych řekl, že je opravdu spíš prostě jako laskavý nešikano. Ne, prostě ve všech těch filmech, hlavně v tom jako mým strýčkovi a v tom playtimeu, tak hodně válčí vlastně s tou moderní dobou. A i tady, on těm lidem jako neškodí schválně, ale prostě se stane třeba, nevím, že vykopne kabel od něčeho a pak se všude zhasne a takovýhle ty věci. Nedělá to schválně, je to prostě taková jako, taková vlastně roztomilá až karikatura, bych řekl. Říkám, prostě toho pana Ilota si berte jako archetyp. Je to archetyp, jako byl třeba Frigo, nebo ať už to byl Charlie Chaplin, nebo Harold Lloyd, tak on měl takový svůj archetyp, takový svoje clumsy, v angličtině clumsy, prostě nešikovného pana Ilota. A říkám, jako v těch filmech tak není žádná hloubka psychologie postav, to ne. Prostě ty postavy se dají prostě popsat takhle. Je to prostě nešikovný, laskavý člověk, tím to končí. Tam nedává vůbec důraz na tu psychologickou, na psychologický rozhraní těch postav. Ale ačkoliv nechci, aby to vyznělo, že to jsou nějaké jako tupý komedie, to vůbec. Ty komedie jsou vizuálně strhující, nemají podle mě období, je to perfektně mistrně natočený, zrežívaný a mají i nějaký ten přesah, je tam i nějaká ta kritika vlastně té dnešní uspěchaný moderní doby, jo. Nicméně nejsou to tak jako psychologicky přesahově závažné filmy, jako třeba Bergman nebo Fellini, ale tím je nechci schazovat, to vůbec jsou dominantní v jiném směru. Už je to, že ten Tati točil komedie a zařadil se mezi autorský režiséry, to je podle mě jako neskutečný počin, protože točit komedie nějakým způsobem originálně a autorsky, tak to je podle mě jako hrozně těžká věc, jo. Takže ten Tati je v tomhle tom speciální. A říkám, nedá se vyloženě jít u těch jeho charakterů do hloubky. Že doufám, že jsem nějak jako trošku aspoň odpověděl na to. Jo, super, díky. Já bych ho možná přirovnal jako k mistrovi Beanovi. Já si myslím, že Rowan Atkinson si jako od toho Tatiho jako docela dost vzal, protože i ten Tati, právě tak ten pan Ilot má takový ty svoje jako ikonický moves, chodí takovou tu našlapává se jako okou tu chůzi a má takový ty svoje trademarks a podobně, i ten charakter podobně působí Mr. Bean, že to je vlastně jako i ťunťa, vlastně, který je jako nešika, ale takový, že nechce nikomu ublížit, takový hodnej. Určitě. Konzera, tak jo, tak paráda, jestli teda nechce nikdo doplnit, tak já moc děkuju za pozornost. Dneska to nebylo tak, už jsme asi 2 hodiny prokecali teda, myslím si, že to bylo trošku jiné, není to 2-3 čtvrtě hodiny jak včera, takže doufám, že to nebylo tak moc vyčerpávající jak včera, že to bylo asi hodně umorný.
Nicméně já vám děkuji, že jste mě poslouchali. Doufám, že si z toho vezmete aspoň něco k té maturitě, teda když si tuhle tu otázku vytáhnete, že jsem vám dodal nějaké informace a doufám, že jste si toho fakt něco vzali. To je pro mě nejdůležitější, jestli jsem vám aspoň jako dal něco nového, nějakou informaci nebo aspoň dobře zopakoval pro vás, tak mi to dělá hroznou radost. Nicméně se s váma chci domluvit, teda, co chcete probrat příště. Jako já mám takový tip asi, že většina lidí chce probrat tu novou vlnu v Evropě. A asi ještě mám takový tip na neorealismus a evropský poválečný film. Tak mi potvrďte, jestli chcete tyhle ty dvě, anebo jestli máte zájem o něco jiného. Pak se mluvíme nějak později, kdy. Já teda osobně bych měl, no, Marte. No, tak ty první, no, tak dobře. Pokud můžu, tak ten italský neorealismus je vlastně docela v pohodě. Mm-hmm. Takže jsem ho zpracoval nějak jako no, v takový nový várně, takže to ještě tak můžu tady rozposlat. Okay. To není to od tebe, jo, není to jako A1 kvalita, ale tak snažil jsem. A zároveň si myslím, že ten dokument Avantgarda je podstatně horší. Tak. Jo, OK. Mm-hmm. Ale tu novou vlnu bych tam určitě dala, jak jsi říkal, mm-hmm. To je takový jo. Taky dost nabouchaný. Mm-hmm. Rozumím, určitě. Já s tou vlnou jako počítám určitě, promiň, Tinko, pojdej. Pardon, že přesně souhlasím, jako že taky bych preferovala tu novou vlnu a jako, mm-hmm. Okay, tak jako dobře, tak já si zapíšu, že je novou vlnu prvotně a pak se ještě tak dáme ten dokument a Avantgardu. Tak jo, tak fajn, tak já vám dám zase nějak vědět, když se sejdeme nějak zase tady do Discordu nebo na ty týmy. Počítám, že to bude nějak asi během toho příštího týdne, jak bude svaťák, doufám, že si na to doufám, že vám moc nebudu brát čas na učení, takže když tak se nějak domluvíme, napíšu a děkuji moc za pozornost, teda doufám, že to pro vás bylo přínosné a budu se teda zase těšit příště. Tak díky moc za aktivitu od všech a ahoj. Je moc děkuju. Ahoj. Díky moc. Díky, ahoj. Super, díky moc. Bye.
Thank you.